Ahoj vážení diváci, vítejte u dnešního streamu. Dneska si dáme base mapu a dneska pojedeme s Markem, takže plán je takový, že pojedeme zpátky do San Diega, kde odevzdám kamion, ze kterým jsme objeli tři místa v Arizóně. No a pojedeme kam? No do toho. Do Prčic, ne. Přemístíme se do San Franciska, vyrazíme do Koloráda, kde bych rád teda rychle ještě ve středu dokončil všech a minimálně jako projel zbytek těch o to míst, kde máme 6. A potom uvidíme, protože ve čtvrtek předpokládám, že by mohla být aktualizace, anebo příští týden obě dvě aktualizace. Tak, já jdu přivítat Marka. Ahoj Marku, vítej. Ahoj. Tak. Plán jasný, můžeme vyrazit. Takže mám tady galon oil LPGčko. No já taky, takže si to asi každý jsme svůj a můžeme vyrazit. Tak, my se musíme bohužel vydat přes co, že jedeme přes Barstow? Marku? Šťastnou cestu. Mm-hmm. Protože nemáme přímý spod do San Diega, takže my se prostě musíme teďkon... Musíme si dojet prostě z Barstu do San Diega, potom říkám, přemístíme se do San Francisca, protože mám v San Diegu všechny kamiony jsem vystřídal. Připravte se odbočit vlevo. Na nějakou jízdičku. No a odbočte vlevo. Samozřejmě začínám vždycky v San Francisco. Uvidíme, kterou garáž načteme, až tam bude McPinnacle, takže ještě se rozmyslím, do který garáží dám. Což bude další jezdící garáž do budoucna. Vzal něco dobrého na zobání. Já ne. Já jsem si byl pro pití hlavně. Policie České republiky mě v tomto momentě absolutně nezajímá, protože jsem po Americe, ale občanský průkaz. Nechceš radši nějaký to bombonek, třeba vyčistit si brejle nebo takhle, to je lepší. Zdravím tě, hezký večer, dinosaure, nebo podvečer, vlastně už, no, podvečer. Dneska nám tady konečně sprchlo, já si ale už se svítí sluníčko, že je vedro, takže já si ještě za sebou otevřu dveře. Jo. Nějaký na magoření nebo na výdrž potřebuješ. Tak a super mi to vyšlo, Marku, že jsem aspoň byl do firmy, kterou se neměl označenou. Konec. Já už jsem tady vlastně někdy musel být, protože mám. To se stermání. Je tak, jen tak na cucání, jo? Já si něco za bombonky bych chtěl. Ale aspoň tak balíček, aby to stálo za to, jeď? Celý balíček, abych žužlal. Bombonky nebrat, leze to mezi zuby. Tak, Arku, kde to máš? No, teď to hledám, vydrž. Dneska netypicky jsem si teda k tomu pustil Drum and Bass, jo. Ale mám na to nálak dneska. Je na čase vyrazit. Tak, se tady vytvořím tu okno. Jde mi to tady pořádně větrá. Jo, hned ten vzduch je jako je lepší. Tak, já jsem připravený. Já vím, to si nemusel opravit, já vím, co myslíš. Jasný, House Flipper známe, nebo takhle, neznám, nehraju, že jo, ale vím, o co go. To je takový to malování a přestavení baráku, ne?
Tak můžem vyjet, šéfe. Tak. Pane vedoucí, já je teda jedu. No tak jděte, pane šéf. Hele, jinak dneska pro zajímavost vyšla nový simulátor trackerskej a jmenuje se to Star Tracker. Není to teda jenom o lítání vesmírem a přenášení, musíš si tam starat o ten kamion a o sebe, aby ti třeba nedošel kyslík, jídlo a tak dále. Opravit si kamion a tak dále, ale vyšla prostě dneska hra, která se jmenuje Star Tracker. Vlastně lítáš tam jakoby, má to tvar jako ve Star Staru a takovýchhle těch, ale je to vlastně jakoby raketa, za kterou připojíš vlastně návěs a potom jedeš. Takže dneska vlezla nová hra pro trackery, která se jmenuje Star Tracker. Takže dobrý. Ale není to klasický simulátor ve smyslu ježdění trackerem, ale lítání po vesmíru. Je tam taková drobná mapa zatím, podobná Americe s pár městama vesmírnýma, kdy přelítáš. To vypadá to hezky, jako jo, ale nevím, jestli by mě to bavilo, protože pro mě je zajímavější furt jenom tohleto, ale i když musím říct, že SnowRunner mě začíná bavit, jako, takže. Odbočte vpravo. Je to ale něco jiného. Tak. Musíme za chvilku i přespat. Kam? Jo jo. Tak to vyjedeme a můžeme jít chrápat. No to ani nemusíme vyjíždět. No to je taky pravda. No a jak se máš dneska? Dneska už je to lepší, ty. Dinosaure. Já to vzal sice do protisměru, i když tady je to jedno. Tak asi rovnou na tanku. Jo. Mám tam půlku, ale no, aby jsme dojeli. Já budu tankovat. Tady chtějí 4 galony, ty krása. A v čem ses poučil, prosím tebe? Myslíš jako v učení, nebo jak to myslíš? Mně se dokonce dneska podařilo konečně rozjet volant na SnowRunneru, takže se mi to aspoň udělí jezdit lépe. Já jsem za tebou, jo? No však věď, koně. Však jsme to měli. Jo, hele, dobrý, když to zvládneš, ještě super, nemusíš to přehánět. Samozřejmě to sol do té hlavy, jak můžeš, ale jako pokud ti to vyhovuje takhle, tak samozřejmě můžeš. Protože jsme byli stejně proti směru, takže jako přeju ti to, kam když jako ti stačí ty dopoledne, takhle jsou to zase jenom písemky, že jo. A z čeho ty děláš ty písemky, prosím tebe, ty opravky? Jo, ono nás to vede horem vlastně, že jo, teďko. Tak aspoň pojedeme jinou stranou, to je taky příjemný. Tady to se mi hrozně líbí, tadyhle to. Ty jejich super. Prosím tě, můžu se zeptat, co máš za školu, nebo co děláš za školu? To je docela zajímavý. Jako no, tak to bude zemědělka. Asi jo, podle toho. No, tak ale to jako moc u lidí neslyším, že by chtěli jako dělat zemědělku, ale jako taky potřebujeme. Ale to vůbec si to nebavilo, bych řekl, že jo. Vzhledem k tomu, kde jsi skončil v současné době. Tím ti to nic nevytýká, mě ta elektrikařina, co jsem dělal, já taky moc nebavila na rovinu.
To je krásný místo tady, jsem rád, že jedeme tudy. Aha. A kde, kam jsi plánoval, jakože půjdeš? Aha, takže pošta vyšla, protože bylo volno, ale kam jsi chtěl teda původně jít, prosím, ten dinosaura? Brzdím do zatáčky, kurňa, ta se nezdá. Fakt? Tebe by to bavilo dělat farmáře? Ale jako nic proti, to je jako zajímavá činnost, a pokud máš k tomu jako sklony, proč ne? Protože by si mohl teoreticky tam jako pro někoho jezdit těma nákladníma autama, to by bylo super, viď? Vozit věci. Čo obecně, asi nakonec by si inklinoval k tomu. Když to tak vemu. Pěkná jízda. Líbí se mi od začátku, akorát zjišťuju, že opravdu jak jsem si nastavil tu realističnost toho kamionu, a tak ta jízda už není 65 furt. To věřím. Ale no, a jo, baví mě to takhle jezdit. Jako jak jsme se tady bavil s Leclerkem, to bylo v pondělí včera, právě jsem se zpětně koukal na ty vlastnosti z těch suspenzí. A oni, je pravda, že většinou je to pojmenovaný jako reálná fyzika kabiny, ale vlastně jakoby... Marku, jak se jmenuje ten pohyb té kabiny? Je to jako suspenze? Ne, to je blbost. To není suspenze, to má jiný název. Já už právě, ale je to pokud podobný, začíná taky na S, viď? Nebo se pletu? Možná, že jo, to by jsem, nevím. Jo, ale vlastně, jak chci říct právě, že díky, já jsem chtěl právě ukázat tomu Leclerkovi, že vlastně na tom originálních to prostupně přidávají na všechny kamiony, jak při brždění, jak se ti vlastně hejbe ta kabina, víš? Mhm. To myslím, když zabrzdíš, tak jak to má vlastně to. Taky se to nějak říká. Já vím, že to je reálná fyzika kabiny, ale v každém případě se tomu nějak říká, že jo, že ta kabina má. Je to tak, viď? Mhm. Tak, budeme odbočovat doleva. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Ale to je chvályhodné, že by si chtěl dělat farmáře. A vy máte tam někde v okolí nějaký statky, jako farmy? JZD ještě. Tak jako z bývalých JZD ty farmy jsou, že jo, většinou. Že u nás nejvíc je v Otročíně a tam kolem tý teplý a to byly bývalý JZD všechno, jo. V podstatě jsou to zprivatizované pozemky, že jo. Chápu, chápu, nikdy není. Ale... Jak na červenou? Se zpomatl, ne? Nikdy není pozdě se k tomu vrátit, že jo? Když nikoli se k tomu vrátit, ale respektive tebe chytlo to ježdění, takže předpokládám, že i kdyby si dělal na farmě, tak by si nejradši jezdil s traktorama, nákladňákama a takovýma věcma, ale teďko nejlépe, jak jsme o tom mluvili, nebo ty si hlavně to tvoje přání, aby ti vyšlo, aby si mohl jezdit tou dodávkou do tu Francii, Polsko, Slovensko, jestli dobře si to pamatuju. No, by ti to přál, aby si to mohl užít. Teď jsem si uvědomil, že tady ten Kenworth má tlačítka na těch
LCD displejích, člověče. Ty tři myslíš. To je to nastavování kamery asi. Ale to je pěkná silnice, oj, to se mi to líbí. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Určitě, určitě. Hlavně mi dej vědět. Rád bych věděl, jak to s tebou dopadne. A fakt ti to přeju, aby ti to vyšlo. No. Je lepší, když člověk dělá to, co ho baví, že jo, Marku? Než toho, co ho nebaví, když už teda jako... Strašně moc, hele. Když už má někdo teda peníze, ale... Nemám. Ale potom třeba zjistí později, že jo, ta práce stejně nebaví, že už to není ani penězma. Že jo? Takže vlastně mě jako některá práce, kterou dělám, baví. Peníze, který mám, já jsem spokojený. Ale některá práce mě nebaví, některá baví, no je to těžký. Chystají se na nás taky to. Jinak dinosaure, jak jsem říkal, že jsem taky měl včera ten stres z toho, co jsem podělal tý šéfový, tak to dopadlo dneska dobře. Zrovna dneska jejich ředitel jel k nám, kvůli tomu, že vlastně nemáme ředitelku, který něco musel zařídit. A vyřešená karta dnes, přišly certifikáty, jak jsem je nainstaloval, šéfová může makat zase. Takže super, vyšlo to akorát parádně. S tím, že nás teda překvapilo, on měl tady ředitel i tady speciální schůzku. Přímo u nás, asi pravděpodobně budoucí ředitel, který má podat do 15.9. do 15.9. má přidat přihlášku, takže jsme zvědaví, no uvidíme, kdo, co je to zač. Akorát, že pan Fischer, vedoucí druhého oddělení, říkal, že ho zná a Dana, moje vedoucí, ho jí připadala, že je to syn nějaký známý kolegyně, jo? Bývalý z okresu. Takže je možný, že se přidá k nám jako ředitel a uvidíme, jaký bude. My se modlíme totiž. My jsme měli, takhle upřímně, my jsme určitým způsobem vždycky měli štěstí na ředitele, že jsme měli jakoby férový, hodný, jako hodný v tom smyslu, že neměl potřebu na nás řvát, všechno s náma řešil, my jsme mu vyšli vstříc hned, jako co potřeboval, jsme mu vyšli vstříc, vyšli jsme všem jako v pohodě. Znáš to, když on ti vyjde, ty mu vyjdeš, tak jako to funguje férově, potom máš i ten to, že se zeptáš, jestli můžeš jít dřív, nebo jestli potřebuješ si něco zařídit, jestli mi rozumíš. A takhle to funguje. A jestli to bude fungovat dál, tak si můžeme jenom zaklepat na dřevo, protože to je jediné, co se to přejeme, aby to fungovalo i z té lidské stránky, když to kleblbě řeknu. V této době to začíná být docela hustý. A to je to nejdůležitější. No vidíš to, hele, vůbec jsem tu silnici nepoznával, uvědomil jsem si, že ji častěji jezdím nahoru než dolů. Že tady bude křižovatka, ale že to je jako z druhý... Já jej nemám označenou, co koukám. Víš to, tak vlastně plusový bodíky pro tebe. Jo, jinak jo. Musím na nejbližší benzínce zastavit stejně. Odbočte vlevo. Tak jeď! S Markem potřebujeme za... Projedeš to ještě? To už nedám. To nedám. Daleko. To je škoda. Jede něco za mnou. Jo, vlastně ona pojede teďkon. No všichni odbočujou sem ke mně, takže tam projede možná tak jedno, dvě auta. No ale rovně se za chvilku pojede. Já musím je zase... No.
Já musím zastavit až za to, že tady je zeď, víš, abych je... To tady je i plot. Oni mě nechtějí pustit na plot, aha, ona je tam řeka. Jo, a tady je tady jsou další ty. Já už stojím vedle silnice. Já už jedu. Já se neptal. Nejbližší křižovatce, takzvaně. Jeďte rovně. Já si asi sjedu tam do St. George pro naftu. Takže potom není dlouho. Tak St. George. Je pro naftíka. Go, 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 go. No na to, že jedeme jenom nějakých 400 plus mil a mám to za 51 tisíc, tak to je docela dobrý výdělek. Jo, já to mám za necelých 33, no. A stejně jak se pak musím zastavit v opravní. Co koukám. No, není zrovna v St. George. Nejsem si jistý. Myslím, že jsem jí tam viděl. Že to bude za chvilku, že já bych se sjel na benzínku a ty do opravny. Jo, je tam. Garáže. Díčí? Jo, jo. Tak já počkám na tebe to, na benzínce. Asi musím natankovat. Jo, ona se tady, myslím, v tom St. George trošku objíždí, víš. Jeďte rovně a potom se držte vlevo. Ještě, že nám to tak hezky vyšlo, jsme mohli obě tři auta najednou. No, ale jsou tam pěkně cuklí, no. Ale on potřebuje odbočit, víš. On nemohl odbočit. Takže... A co, že jsi tak rozbitý, obče? No to ještě asi z poslední. Tak jsme jeli. Normálně já tam mám nulu ještě. Jezdím nějak vzorně, čověče. Jo. St. George. Já jsem si kouknul teď na který. Jo, na druhý si. Dobrý, už na druhý si. Jako to si znáš, že děláš prdel. Je normálně i vytrouby možná. Jak mě přibrzdil hajzlík. Tady je krásný ten kostel, mi se hrozně. Jo, ty myslíš tohle, no? Takový zajímavý na takovým zajímavým místě zrovna. A hlavně jako jak je vysoký, překvapivě. Ty Volga, hele, on už zase přede mnou brzdí normálně.
tam hodím fuku, čuňuk. Tady máš 70, chápeš to, ty? Jašo. Jašo. Já vím, že to... No jo, takhle, ty mě... Ty jsi naváděcí řidič, teď mi to došlo, sorry, že jsem tě obvinil. Na kruhovém objezdu použijte čtvrtý výjezd. Aha, to je kruhový objezd. Normálně jsem v šoku. Normálně jsem v šoku z kruhového objezdu. Teď sjeďte. Dobrá, pojedeme jinudy. Tady mají druhý kruhový objezd, jo. Normálně město kruháčů. Tak kruháčový město, jak vyšitý. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Nevadí, najdu novou trasu. Držte se vlevo. No, tady je to pro auta. Nevím, jestli jsem dopěrý. Ty si teda zajedeš tam, jak se tady sejde. Hledám novou trasu. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak já šlapu na ten pedál a nic. To je... To nějak zaseklo. Nějak, najednou nějaký těžký. Asi jsem proti směru, ale nějak mi to je jedno. Nikdo nic neříká, pokud už jsem nedostal. Tak můžu, já můžu. Ale nevím, kde tě mám. Opravně. Já jsem opraven. Dám opravnu. Já jsem už daleko. Nejsem. Ne. Ale je opravna. Tady je krás. Byt hotový, jo? Hele, kolik stojí od tebe jeden dům? Bysme si nechali postavit. Tak to nevím, ale... Ne, myslím dinosauru, víš? Že bysme si nechali objednat od něj dům.
To je docela málo, to do toho jdu, když je to třeba 4 plus 1 nebo 3 plus 1 tý zemí, hele. Tě vidím, Marku. No, ještě nějaký studium. Ještě musíš vymyslet, abys tam někde měl studio. No, teď mě stačí 4 plus 1, ne? No, nějaký sklep, ne? Já potřebuji sklep. Teď si budu dávat k tobě do baráku. Jo, takhle. Vedle si udělám velkou garáž, ne? Mhm. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Tak. Kamarád je taky upravený a můžeme jet na jich. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte čtvrtý výjezd. Teď sjeďte. Tak, u svatého Jiříka už jsme byli, tak můžeme jet. Další kostýlek. A frčíme. To si nějak zdrželi, vše půl jedný, mám hlavek silně. Tak se najíst při, tak to se musíš najíst no, při. No právě, no. A ještě budeme stavit určitě na to. Nemusím. Tak běž někam. Já taky ne. No, tak vidíš, takže jedem někam. Třeba do Barstow, jo? Dobře. Konečně nám to vyšlo, že tady nemusíme zastavit. Hele, bunkr, jaký bunkr? Jako vojenský nebo jaký? Nebo dětský? Asi myslel burger. Burger. Burger King. No, tak tam bych si zrovna nedal. No, já myslím, že ho opravdu jako barák. A já bych si nedal nic, pokud si to neudělám sám. I když třeba normálně bych si dal sekanou v housce. Nebo smažák v housce. Takovýhle prasárny, ty by ti šli. A jo. Jo jo, prostě zasvinili vojáci bunkr a teď ono musíš jako vyčistit, jo? No, Bůh čím to tam zašpinili. No. Nikdy nemůžeme vědět, že jo. On je profesionální firma, takže vyčistí cokoliv a kdekoliv. Tady to je krásný kaňon. No, musel jsem je tam nasrat přede mě. To s tím normálně. A zase mě zpomalil, aspoň se nemusel zpomalovat a šlapat na brzo. Takže jako jedu krásně podle něj. Mě teď zpomaluje popelnice, která jede přede mnou. Já můžu ještě hodně přibrzdit, když tak jako jestli bys chtěl 5% dolů. A aby ty plechovky normálně schodil, ať se kutálej po silnici, on by každý utíkal.
Jo, a příští dva týdny dělám vedoucího, to se těším. Trošku jsme se rozjeli aspoň 50. Konečně tě to napadlo, chlapče. Jo, my jsme u Las Vegas. No, to. Držte se vlevo. Já si nikde nedržím, jenom než vlevo a volantu se držím hlavně. Ale nevím, jestli mi to pomůže. To je hoši, co tady máte furt za problém s tím ještěním, s těma rychlostma? Taky by mě to zajímalo, protože jedou to fakt jak já nevím co. No jsou na nás hodný, že nás přibrždíjou, aby jsme se nenabourali, ale nás spíš to zdržuje. Tak nějak no. No teď nás předjíždí někdo kvůli nim, no. Já jsem z toho nešťastný. Držte se vlevo. Sorry. Jeď drobně, já to vemu tudy. Přepočítávám. No. Já jsem se koukal totiž na mapu a zapomněl jsem si trošku přebrzdit. No ale dobrý, jedem. Haló, pane. No, já jedu. No ty ne, to auto přede mnou. No a jako vážně zastavíš a teď se rozjedeš. Tak děkuju za to, zaplatíš mi opravu. Naštěstí jenom 2%. Je to zmetek nelidský. Mi to vyplatilo ta vůbíčka, jo. Držte se vlevo. Stáhnu. No, a
asi mě hádej kde. Za chvilku v Barstu. No, v Kalifornii. Ta padesátka. Trail export. Ani nemusím moc přidávat. Barstow. A vítejte. Kalifornia. Zrovna na pravý straně, bych řekl na kraji města. To je, co by kamenem dohodil. Hele, tady napravo, zrovna tady jak jsou... tak mám právě chybu v grafice. Těsně před těma věžema, jak jsou ty stromy tím vysílačem. Mm-hmm. Tak mě tam jo, jo. Zvedlou... Že jí máš taky zvedlou tu grafiku? Počkej, kouknu. Jakože jsou tam vidět díry v grafice. Já ji tam nevidím. No, vidíš nebo to, jsem to je zajímavé. No, nebo jí tam nemáš. Nevidím jí tam. Nevidím. Ale já jí tam viděl, jo, ze své strany. Ježiš, však já jsem teď koukal na stream a ty jsi to tam měl vidět, jakoby průhledný. No, jasný, jo. A ty to tam nevidíš, to je zajímavý, jo. A přitom, když dám vlastně, jakoby, obnovu nebo integraci dát. Tak to tak, neopraví. Tak, no, tak je to v pořádku. Prosím tebe, je to právě tadyhle za tou dvojzatáčkou za Primem, jo? Tak tam, u Primu. Jak je Las Vegas, je zatím Prim, tak je tam dvojzatáčka. Za tou dvojzatáčkou to je právě. Nebo přední, pokud jedeš z druhé strany. No. No, on úplně zas... No však tam to se mi stalo předtím. Oč! Kolik jsi dostal? 8. Ty krávo, daj mu zaplatit to. Dej mu to zaplatit, hajzlovi. A teď se jako zase rozjede, no výborný. Vole. Ha, že mi nepoškodil náklad. To je to. Tady jedeš vzorně 55 a on ti tady jako co si myslí, že prostě zastaví, tak se nedíví, ať že má zmačkaný celý zadek. Ještě ujel od nehody. To je v Nevadě. Přesně na hranicích Nevada, Kalifornie, ono už to jako v Kalifornie, viď, vlastně. Mm-hmm. To za hranicema Kalifornie. Protože ono je to jako za Primem už Kalifornie. No a hele, já jsem na základě toho zkoušel právě třeba i integraci souborů a stejně se nic nezměnilo. Ale já si to pamatuju, že mě se to změnilo až od verze 1.50 nebo 1.50 si myslím, že se mi to změnilo. Možná, že se to srovná, ale třeba když jezdíme právě, jak jsme dneska jeli v tom St. George, kdyby jsme jeli z druhé strany, tak já tam v kopci vidím díru. Zajímavý. V grafice. A to už je tam od verze asi 1.43 nebo 6. Nějak tak a taky tam vidím, jo. Ale je možný, že třeba i ty tam nebudeš mít a to je právě ten zajímavý rozdíl v tom, kdo co vidí.
Jo, anebo jako proč by mě zajímalo, proč tam prostě tohleto vzniká. Říkám, teď je to jasný důkaz to, že Marek to je, má v pořádku, ty to máš v pořádku, já ne. Ale chyba v datech není. Teoreticky je možný, že se to srovná, to bych musel třeba odinstalovat a přeinstalovat hru, víš. Teď je otázka, jestli by se to tím jakoby opravil. No, já bych mohl odebrat, co to je. To je, že já kdybych si odebral vlastně jakoby Kalifornii, jenže to je základ, že jo. To nejde odebrat. To je základ, no. A nebo jako mohl bych vlastně odebrat hru a přidat jí znova, tak bych si zrušil všechny ty, i když vlastně jako bych si zazálohoval savey, že? No ale jasný, ale teď je otázka, jestli by to vůbec čemu... A jako já se z toho nezblázním, jo, myslím, že stejně tu část Kalifornie budou předělávat, tak je to jedno. Stejně předělávají. Ale je stejnak možný, že to, že jo, třeba ty máš chybu tady, a já zase budu mít úplně třeba jinde. No, ale nebejvala tady, jako já si taky nepamatuju předtím, jo. To je to zajímavé na to. To napravo je co? To jsou mimozemštění. Ne, to je napravo, to je loď, vzducholoď. No, mimozemštění. Jo, jo. Cestovní vzducholoď. A právě, že jako to jsou dvě chyby, které jako jsem si všiml v poslední době. A ještě jedný chyby jsem si všiml včera, ale to je jakoby na modovaný mapě. A musím se kouknout, jestli to není chyba, kterou, jestli už tam pojedu, tak jakoby na base mapě, jestli tam bude. No jasně, Kalifornie bude mít poslední aktualizaci. Takže se to tady stejně změní, že? No přesně, a naštěstí jakoby to všechno stejně změní, že jo? A brzdím zase. Mhm. Dneska ten stream jenom o tom dojet hlavně do toho Koloráda, že jo? Že ty kamiony tě mají vždycky tak divně jako tendenci přibrzdit dneska. Jo, to je pravda. Někdo tady zvolí. No, já musím zastavit tady, vydrž. Jasný. Se omlouvám, to byly děcka od sousedky zase, ty vole. Neumí šáhnout na foťák, ne, na zvonek, ty vole. Tak máme čísla vedle sebe, že jo, jakoby. Jo, takhle.
Ale jestli chceš do toho do prostředka, tak si věď, já ti jo, už za tebou. Teď mě budeme sjíždět dolů. Tak. No, ale... On už má 19. Držte se vpravo a potom se jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vpravo. Mě to krásně vyšlo. Konečně jsme na místě. Tak, to hned zahodím, protože fakt nemáme čas se zdržovat. San Diego. Mám tady. Beru, jo? Mhm. Jdeme na to. Připravte se odbočit vpravo. Takže zas povezem nějaký to z toho, jo? Nějaký ten stroj, co kou... Ale to je malý traktor s nakládací lžící. Bagger, no. Bobik. Bobiká. No vlastně všechny tyhle ty místa se změní, jo. Držte se vpravo a potom se jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Slyšel. Nechápu to, ale přesně to je ta situace, kterou jsme se báli, že to tady nastane v Čechách. No co se tam stalo? Holka vzala nůž do ruky a napadla žáky. Taky dobrý. Nevím, jako nebo jakým způsobem si ji podařilo zastavit, nebo odstavit. No to je všechno o ublíženích, o citlivkách a takový. A to bude Vrazili nejhorší, co se může tady stát těm lidem. Jo. Prostě... Přesně začne být ta generace, která se bude furt cítit ublížená.
a nedostatečně jako pochválená a je to problém prostě. Takže oni jsou jako, oni jsou dva dny ve škole a už tohle. No, což je trošku divný, ne? No právě, kdyby to bylo aspoň ve prostředku, že? Tak ono záleží, jaký v tom byl záměr, že? To já právě nevím. Jo, aha, my to máme na stejném místě, tak to jo. To teď koukám. U tebe. Nevím, co jsem tady bouchnul, ale... Zhůru do práce. Pojíždím. Takže, jako slyšel jsem to, ale to se stalo dokonce včera. No, ještě lepší. Takže den, vole. Tomu se radši vyjadřovat nebudu. Jasně, chápu to, beru to na vědomí, ale vyjadřovat se dinosaur k tomu nebudu. Vůbec nevím, co je pravda. Na kolik jí bylo? 7. třída, 8. třída prý propadla, no. Ty krávo, taky pěkný. Tak to už by měla mít v té hlavě něco. No vidíš, že nemá nic, no. Třináctiletá. No tak teď se to s ní hodně ponese, no. A přežili dinosaure? Aspoň. Připravte se odbočit vlevo. Jo, takže to bylo něčím malým, jo. Příborovým nožem. Jo, dobrý. Takže něco malýho. Čekám tady na spánkovým pracovišti, jo? Mhm. Tak to je teda síla, no. Může vůbec někdo něco takového dle... Tak já přehodím čas, připravím se na silnici, jo. Tak. Zatím hezky dojedeš sem, viď? Jo, jo. Odbočte vlevo. Touto neštěstí, tohleto, jako, který vlastně my jsme tady vůbec neznali. No, asi tak nějak. Ale už přišla ta doba, kdy prostě
je to standard. Začíná to být jakoby věcí, která de facto se bude stávat pravidelně. Tak to neočekávaně, ale pravidelně, jo? Protože... Tak to, aby před každou školu, nebo před, no vlastně do každé školy před vchod dodali nějaký ten. No, já ti rozumím. Skener. No, který a bude kde na to tam tady v Čechách doveme? No, to je další věc, no. Přesně on. Držte se vlevo. Obzvlášť kolik je škol. Rychle, tak to vezmeme 57, jo. Jo, tak to mi musíš převíst, kolik to je. To je tak 93, ne? Nebo kolik to je? 6, 5, dej tam 95. Už to červená moc. Mně ne. Je to stejně tady zase prostě nějaký auto, který prostě neumí jezdit. Tak já to dám na, tak já to dám na 94, to je právě, ne, já jsem stejně to přibrzil, takže si šlapu zase na to. No však to jo, ale já musím potom. Tak oni jako tady mají pruh pro pomalý auta, jedou tam rychlý auta, pomalej nákladák jede jako v rychlým pruhu, jo. No však jasný, a když přejdeš do toho rychlého pruhu, tak ti to stejně k ničemu nebude. No aspoň ho podjedem. Jupí, jsme rychlejší. Kýš, kýš. Kých, kých. Jedeš aj za náma. No teď se dívej, teď tam zase něco zpomalí. Tak teoreticky tohle je náš pruh. No je, myslím, no, dole. Kamionácký, že jo. Mm-hmm. Akorát, že tady už můžeme jako jet i doleva. No tak ono je jedno, kam jedeš, protože stejně všude na každém pruhu jsou nějaký pomalý. Tady je normálně chaos, normálně na těch. No dobrý, tak teď jako co tady jako zkoušíte v tom předku, já nemůžu ani vjet do toho levýho, protože tady se buď zastaví, nebo... Nebo se předjíždějí, viď? No, však to není možný, bordel tady je. Mimochodem pro zajímavost, mluvil jsem s kamarádem, Edkon, který má jako takový jako styky zajímavý taky a kontakty. Víš, komu patří Becherovka ve Varech? Tak to vůbec nevím. Kofola. Kofola. Jako vážně? Ano. To je velká rodinná firma, pozor. A jako si tam půjdu pracovat. Kofole patří Korunní. Zajímavý. Matonce patří samozřejmě Matonka a nějaký dobrá voda, to všechno jakoby minerální vody, Matony. Nebo karlovarské minerální vody, to mají jako zapsaný, ale patří to Matonce. A přesto je Kofola prej a s Matonkou jako má rodinný vazby. Vole, tak to je hodně dobrý. Tak co tady vymýšlej jako? No dneska je to tady jako napěst normálně na té silnici. Dneska to je zajímavý stream jako v tomhle v tom ohledu. Za prvý jako jízda, brzda, nervózní řidiči, kurně, já bych je mlátil. Já si zastavím a budu si je vyndávat jednou po druhým vole z auta. Jo, normálně nechápu, co se to dneska děje tady. Tak to bych třeba jako neřekl jako. No, stejně musíme doleva, koukám, letáme toho. Takže jako ty mi chceš říct, že tam rovnou vyrábí kofolu zároveň. Je, jako na streamu u toho, u SCSK. Marku, prosím tě, ještě jednou mi to řekni, on tam mluvil tak baba. Takže ty mi chceš jako říct, že v jedný v týdletý se vyrábí Becherovka i Kofola dohromady. Ne, tam budu vyrábět Becherovku furt, ale budu vlastní. A hádej, koho koupila teďko Matonka. Prej. To netuším. To by si netušil. Pepsi-Colu. Fakt jo.
Ale celou, to znamená jak evropskou divizi, tak původně americkou. Takže to je hodně zajímavé. Všechno, co patří pod Pepsi Colu, ještě nějaký výrobci limonád, nebo nějaký ty limonády, co oni vyrábí, tak to všechno patří teďkon Matonce. Tak on to stejně jak jeden, ten samý Sairite v podstatě. Ale mě třeba Pepsi Cola chutnala víc než Coca-Cola, jako mezi námi děvčaty. Jo. Tak to já už bych si radši dal jako z tohohle asi Kofolu. A tak to samozřejmě, ale jako... Jako někdy jsem tu Pepsi Colu si dal, jako... Mám... Začíná mi pršet. Jo, mě chtěje, vyloženě. Stačí se kouknout na ten, no. Dneska je to sranda řídit, co? Co teda? Kde nám do toho chtěje, samý sračky. No ono, já stejně se divím, že třeba jak se dávají do těch kofol, ne? Nebo jakoby do těch kol. Tak někde bys měl dávat obyčejný cukr. A teď nevím, kde to před... Možná v Německu mají snad obyčejný cukr. A my tam máme ten fruktózovej. Pro nás, jakoby pro náš trh. A ono to je prej potom o poznání jako znát. Že to není tak sladký. No, nebo naopak, no, jako. No, že právě oni říkají, že pro ten, jak mají ty Němci, že jo? Jak tam mají, myslím, že ten obyčejný cukr. Že je to daleko lepší než ten náš, když my tam máme tu fruktózu. No, jasně, jo, takhle no. Bůží, z čeho se to dělá tady. No, však právě. To mě zarazilo třeba, že třeba dost lidí, já nevím, jako to jo. Ale víš, jak máš ty takový ty polotvary těch hamburgerových těch mas? No, já nemyslím, vydrž, že ty plasty. Jo, jo, jo. No, povídejš, no, že polotvary těch hamburgerů, no. No, ale já myslím, jakoby těch mas. Já nemyslím teď to mletý, jo. Jo, jo, já jo. Myslím teď jakoby takový ty, co už máš v podstatě hotový a už je hodíš jenom v podstatě, no, dalo rozumím, by se říct. No. Na pár. Ale tak mě no. Tak mě docela překvapilo, kolik lidí si to doopravdy koupí, protože ono se prodává za 25 korun. Jo, je jich tam 5. Ale kdyby si přečetli doopravdy, co to obsahuje. Tak by si to nikdo nekoupil. Tak v životě by si to nekoupil, to má 75% vole strojně oddělený kuřecí maso. No. A ty lidi to prostě kupujou ty... Prostě, to je stejný jako s kuřecíma párkama dneska, ty. No pozor, ono záleží na který narazíš. No samozřejmě, ale většina v těchto ty levný, to jsou právě strojově oddělený. No to rozhodně. Prosím, tak, ty jsi řekl Dr. Pepper, to si moc nepamatuju, co je Dr. Pepper, ale Royal Crown Colu bych chtěl to je ochutnat. RC Cola. No, tak to je RC Cola. To je normální RC Cola, akorát, že má teď jiný přebor. Dřív byl takový modro-černý a bílej, myslím. Ale a pravá teď... Royal Crown Cola se dělá v těch flaškách, ne? Jo. Takových těch, jak to vypadá... Ale Royal Crown, jako RC Cola, obyčejná, to prodávají snad tady v Lidlu za nějakých 10 korun, ne? Ne, to není to. To je, ne, to je Freeway Cola. To je Freeway Cola, ano. Ale tu RC Colu, to já bych chtěl ochutnat, já si to nepamatuju, právě... Já to je... Já vím, že na to reklama s Jacquem Phoenixem. Nebo jak se jmenuje. Tím hercem. A přesně mi to... Ale ta reklama mi přesně připomíná Arkansas. Nic se neděje, želva jde dál. rozumím. Kouknu se na tomto... Ale ukazovat to na streamu nebudu tady nikomu dělat reklamu. Ale jako myslíš tu mapu, jo, aha, chápu, mapu Arkansas. Vídeo na konci to uděláme. Jo, takže ono to je celkově takový, já nevím, no. Já už mi přestalo pršet asi. No já tady mám buřinu jak svině. Já jsem
do před chvilky měl ještě klasický déšť. Jo, už mám teď nebe modré. Jo, tak teď už se to pomalinku to uklidňuje. Jo, budeme si jíždět doprava. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. A to jsem se schválně jednou tam zeptal. A odpověď mi bylo prý, že to stačí prý jenom vůřát a dát si to s hořčicí nebo s kečupem. Co? Já říkám, no tohle, to maso. To jestli ohřeješ, tak si, tak a nerozpadne se ti to něco? Tak říkám jako dobrý, no, tak si nechte chutnat teda. Protože jsem se jenom tak jednou ze zavědavosti zeptal, jestli si tohle jako ty lidi dokážou koupit, víš. Oni mi řekli, že to je prý strašně dobrý, to je karbanátek, já říkám, aha, tak fajn. A za chvilku prý, no ale ono, víte, kdybyste si to ohřál, dal byste si to s hořčicí nebo s kečupem, tak si pochutnáte. Já říkám, jo, pochutnám, no. Jenom 9 měst v Arkansasu, to je nějak málo, ne? Však mělo být dřív 11, ne, uvedeno, nebo kolik jich tam uváděli. No, plus te kšenská, myslím, že jedno, no, protože jednou je snad uváděli, kolik jich tam tak bude. Mně připadá 11 měst málo, ale dobrý, no, tak se koukneme, tak to je jasný. No, jakoby rozšíří Texarkanu, že jo, protože to je hraniční město třech států. Texarkana půjde ještě, co je nad tím, dinosaure, prosím, to je za stát na Arkansase, Missouri. Tak ještě zasahuje do Missouri snad. Myslím si už. Jo, takže do Louisiany, jo. Jo, tak to je Louisiana pod Arkansas. Připravte se odbočit vlevo. Tady vysypeme náklad, opravím si kamion, protože mi ho ten rošťák rozbil na dálnici. A přesouváme se, prosím tebe, do San Francisca. Děkuji za info, takže potvrzeno. V každém případě, až bude Louisiana, tak Texarkana se jakoby dovrší. Akorát by mě zajímalo teda, jako, kde bydlíš. Když bydlíš v Texarkaně, jestli bydlíš v Texasu. Připravte se odbočit. Nebo v Arkansasu, nebo v Louisianě, nebo je to fakt jako rozdělený tak, že když bydlíš tady té části Texarkany, tak jsi v Louisianě třeba. Odbočte vlevo. Jsi jako členem státu Louisiana. To by mě fakt zajímalo. Tak to byla bezjízda. No já si myslím taky. Tak já to tady dneska budu odhazovat, aby jsme nestráceli čas. Dneska. Tak, hotovo, opraveno a jdeme vyměnit řidiče kamionu normálně za jinýho, protože tady ten bůrá. Jo, takže tady máme všechno, takže já se musím přidat zpátky sem na mého Maca. Vedu Macem. Tak. Takže do Colorado, jo? San Francisco, Colorado. Já mi to jasný, to si musel zvládnout úplně nejlepší. Tak.
Plně ti věřím a chápu. A potom se určitě na ní kouknem. Našel jsi už něco? Mhm. No, počkej. Ne. Já jsem ve Wyomingu, to je daleko. Tak. Mám tak. Tak, to už je málo zase. Já nemám. Kody, to je daleko, jo. Čáry, to je daleko, Santa Fe, jo, Utah mám nejbližší, no. No, tak ten mám taky. A už nic nemám tady. To je jedno, tak pojedeme. Mám. Do... Mám. Kde? Do Grandu tam. Mám tam. Já jo. A kde jsi to našel? Tak ber, dokud to tady je. Že bych to tam přehlíd. Great Falls, Lubbock, Schilling. No, musím vzít to, co mi nabízí. Dávej, ber, tak beru. Tak ber do kutu. Jaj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 
Franciska. Já jsem v San Francisku, že se musíme přestěhovat. Jo, aha, tak pardon. No, chlapec se ještě spinká v San Diego. To je v pohodě. Je mi to jasný, chlapec se ještě spinká v tom. Ale já jsem našel do Alamozy, vidíš to, bylo to, vlastně to bylo to výborné na to, že vlastně našel se, nakonec jsem našel. Přesně tak. Asral, zaspal. Zasral. Jo, jo, hele, jo, povezeme, cože to povezeme, kompaktní generátory a já už beru zakázku, protože není čas ztrácet čas, protože je 7:15 a až si nabereme zakázku, tak já ji musím trošku upravit, protože musím... Všechno je připraveno, můžeme jet. Samozřejmě, jo, a ještě jednu věc, já musím se zastavit v servisu, ani odbůrat tady něco. Fajn, vyrážíme. Ale to až později. Ještě v servisu se musím zastavit na chvilku, jo. Když pojedu okolo servisu, tak dobrý. A nebo se tam zastavím. Připravte se odbočit vlevo. No, ale kde? Jo, až tady. Vlastně tady je. Tady agentury. Odbočte vlevo. Aha, tady se do vlevo. To vlevo, tu vpravo. Úplně novej ten celý systém San Francisca, nikomu úplně šílený. Je, hele, tady je křižovatka. Jsem úplně z toho včuden. A já mám pocit, že po cestě mám i ten servis, tak je to dobrý. Já chci zrušit přední zrcátka, víš, to bylo... Stejně do nich nekoukám. Jeďte rovně. Asi jsem si tady aspoň něco označil. Připravte se odbočit vlevo. S tvým vlastním odbočte autem. Vlevo. Tak to gratuluju a vem mi taky prosím té balík pití. Já budu hrozně žíznivej a nebudu vědět co s tím. Tak aspoň 10 balíků, když už tam jedeš. No, úplně mám žízeň hroznou, jojo. A pro co si jedeš, pro jaký pití, prosím tebe, dinosaura? To je tak většinou u nás, my tak bereme vole 6 balíků, no. Ne, stačí, když to... Tak má, tak sedíš zaměstnancem České pošty. Ne, to jsi zaměstnancem České pošty, tak to zařídíš, ne? Aby mi to včas přivezli, abych neumřel žízní.
No a Marek, když se přestěhuje, tak by teoreticky mohl být tady v tom servisu. Jeden. Já už jsem se dávno přestěhoval, víš? Ale do jinýho, veď? Mhm. Jsou to ale... Nech budu růst prostej. Hodný lidi. Spousta hodných lidí. Ale ne. Že bych jezdil s jedním zrcátkem na jedné straně. To by vypadalo dost moderně, co? Jedno zrcák. Jedno zrcák. Proč tam máš to zrcátko? Ale na tu stranu nevidím. Tak jsem to zapomněl to. Jdeme na to. Tak jsem to zapomněl. Vidím jenom na levý boku. No, tak Věc jsem si aspoň tady projel kousek. To mi tady chybělo. No, tak aspoň jsem si označil kousek. Ale tohle město strašně takhle, když se teď jakoby koukám pod tímhle úhlem. A jakože je to zadaním, tím, tak víš, kde mi to připomíná jezdit. Mě to připomíná tam doleva v Itálii. Jo. Jak tam jedeš, jak se to tam jmenuje. No a je to za námi. No, jak tam přeplouváš, jak je tam ta Sicílie s Korzikou. Palermo. No ne, tam, ne, no prostě celkově tam dole, prostě. Jasný. A zdravím tě, Leclerku, hezký večer. Nedalo mi to jinak, co se týče, jak jsme se bavili, jak se nazývá ten, vlastně ten pohyb tadyhle, ty kabiny. Tak ano, většinou je to označovaný jako reálná fyzika kabiny, ale furt mám takový pocit, s Markem jsme se tady o tom bavili, že to má nějaký název. Ale v podstatě máš pravdu, takže jako jo, čekám na tebe, jo, Marku. Takže nemůžu to zatím najít, jak se tomu říká, a určitě dotankuju, protože mám jenom 384 mil, to znamená, vyjedu ze San Francisca a hned mi to začne hlásit. Ale než dojede Marek, protože vlastně začínáme dneska Colorado, ještě než rychle vyjde... Než vyjde Arkansas, tak si zajedeme tadyhle do Colorada, ale já to ještě vemu jinudy. Momentík. Kde máme tu cestu? Tady někde, to šlo spodem. A tady nahoru na Farmington. Jenže já se potřebuju dostat ne na Farmington, takže já dneska asi uděláme takovou drobnou objížku. A vememe to, ale tudy. Čekej, ale já jsem chtěl jet tudy. A proč je to tahá tam zpátky a tudy normálně? Já jsem chtěl jet tady přes Tonopah, jo? Sice jsme tadyhle, ale já si tady částečně projedu tudle, pojedeme přes Tonopah, že si to tady chci dooznačit s tím, že my potřebujeme, ale tyhle, to je zase, dneska to bude dlouhá cesta a já potřebuju sem. Jo. A potom mám, jo, tady mám, dokonce jsem měl i po té tajňačce, ale tady někde je milion, jo, a to je tadyhle to. Takže tohle to necháme a dojedeme do Alamozy, ale vím, že tadyhle to místo patří už ke Colorádu. Takže to vememe tudy a já když se schválně na to kouknu, tak to necháme spíš takhle, jak to ono označuje. To bude sranda. A můžeme, Marku? Ještě vydrž, teď dojíždím. Jo. Přesto jim na červený zas. Jo, ale první místo je tohle a zbytek bychom měli odjet potom. Akorát, že pojedeme teda díl dneska. Protože to bude trošku zpomalené. Ale aspoň si dáme novou cestu do Tonopahu.
Což bude zajímavý aspoň tady lepší. Tak. Jinak jak se máš, Lekrku, jak se ti daří? Jasně, padákem, hele, a vem to třeba dronama. Colorado, Posrado, jedeme Tornado. Tak, já to mám navolený. Já už parku, připra to. Já už tě vidím. Tak, tohle to je můj kamion, který tady mám od začátku. Takže tady mám 59 tisíc mil naježděno. Je pravda, že v ETSkách jsem nechtěně si původní kamion prodal a vyměnil jsem ho za novej. Takže tam tolik naježděno nemám. S tím tak manem, můžeme, který se pane původně... Šéf. Šťastnou cestu. Ale já tam myslím... jel, ale nejsem si jistý. To budu řešit později třeba, teďkon jako už pojedu hlavně tady na to místo, protože časově bych to nezvlád. Nebo bude to dlouhý. Tak já tě ještě trošku naštvu, Leclerku. Odbočte vpravo. Protože já jsem tady měl buřku a máme tady vypršeno, takže tady máme příjemný vzduch teďkon. Pak nám se tady vypršelo. Tak. No a vezeme GCB generátory, což jako mám radost, ale fakt jako ty GCB generátory nebo ty GCB výrobky na ten převoz nejsou tak dobře placený jako ostatní věci. Ale jako je to radost pohledět na ty, na ty výrobky. Nebo na ten náklad. Hlavně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jo, tak aspoň to. Aspoň něco. V každém případě jako vám přeju, abyste ty vedra přežili, když snad jsem se doslechl, že by se to mělo konečně ochladit. U nás se to ochladilo samozřejmě tím deštěm, ale uvidíme zítra, protože furt tady hlásí až 28 stupňů ve stínu. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Jo, děkuji, jo. Budeme odbočovat doleva, že jo? A most jde. Odbočte vlevo. Já počkám na Marka, až mi dojede, pojedeme. Kam jedeš? Jedeme doleva. Jo, pardon. Tak já se pak zařadím. Zařiď se třeba. Ale musím říct, že opravdu San Francisco je jedno z nejhezčích teďkon měst, co tady je. Vlastně nejhezčí pro mě. Je tak detailně hezky udělaný, že jsem nečekal, že něco tak hezky udělají. Kam se na ně hrabají dalaský města. Jo. Jak počkej na Los Angeles. Hele, nakonec zjistíme, že Kalifornie bude jako nejhezčí stát, jo. Jo, Leclerku, co se mi povedlo? A nevím. Počkáme. No, to jsem zvědavý i na to San Diego, že to jsou obě dvě veliký města. Co se mi jsem zjistil, Leclerku, tak jedeme, Marku. Už mi funguje volant SnowRunnerovi. No, jak pěkně se tam odrbal tu šalinu. Ale dobrý, kam jak pojedeš? Teď mám přednost, já kam jako zapomínám. Ne, já jsem si ani nevšim, tak mám, že tam šalina jede z České republiky. No a ona mě takže... nepustí dál. No? Nebo já jsem se tam zasek, výborný. Ne. Protože vím, že do San Franciska třeba byly dodávaný ze Škodovky ty. Tak se koukneme, jak Marek mý věd z toho, jo? No, nekoukej se. No, ty si couvni, protože máš kolizi objektu.
No však já to vím. Ty to taky vím. No, ale já to asi nevycouvu, hele. Ne. Chceš couvat zpátky. No však to asi dělám. Protože tobě vlezl normálně. Ty jsi se stal součástí toho, lampy. No posraná šalina tady, vole. No. No něco se děje, vydrž. Vydržím. To mi zbývá, musím čekat na kamarády. Jako hejbe se to, ale nevím, jako jestli se vůbec... Jo. Tak já tě pozoruju zatím na takhle na streamu, já se zatím kouknu, co mi poslal ten dinosaur. Jo, hele, prosím, jo, rozumím. Povedlo, super. Jinak, tu mapu koukám a to je mapa vlastně jakoby z toho dnešního screenu, dobrý. Z toho dnešního toho. Tak, já se přepínám zpátky. Kamarád už teda vyjel. Já už musím jet teda, nebo mě zase jako pohoní on. Tak, víš, ale fakt musím říct San Francisco super. No a Leclercu říkám, mě funguje volant, takže SnowRunner už budu jezdit na volantu, což jsem zase rád, protože to funguje. Ještě pomalu si tam nabinduju tlačítka nějaký, takže se budu těšit. Ne, ten druhej jsem už nestihl zkouknout. To se musím fakt kouknout. No a můžeme frtět. Ani jsem nestihl jakoby spočítat ty města, takže jako fakt se kouknu potom, jak to vypadá, respektive koukneme se v rámci streamu na konci, co si nám hezkého přinesl a děkuji ti za spolupráci. Já budu mít tady 60 tisíc, ne to? Se stejně na to počkat, protože se mi to kouše zase, víš. Mhm. No to je fakt jako nádhera tady to jezdit. San Jose Stockton. No jo, tam hraje ten pán, co se jmenuje Tomáš Hertl, že jo. Tady už nehraje, hrával. Hokej. Však on hraje v tom, ne? Ne, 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 no. On je teď v Las Vegas. Jo, počkej, ano. Vím, že je v Las Vegas teďko. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte jo, v Las Vegas, ano. Tak aspoň si tady projedu kousek dálnice, kterou nemám označenou. No, je to hrozně zajímavější, kde kon jezdit tyhle ty věci. Dochází ti, že ti došlo palivo? Jako to mi nedošlo, já jsem úplně na to zapomněl. A víš, že mě na to Leclerc upozorňuje, že jo? Za 10 mil, to ještě něco potkáme. Jsme o Oaklandu. Ne, protože furt dávám pozor, kde je Marek a nekoukám na to, že tam je třeba benzínka, že jo? Jaj, boho. To je? Však jsi tam mohl něco. Ne, to je, já mám 300 mil ještě, takže s tou to naberu někde. Až bude nějaká po cestě. Normálně, jak mám otevřený okno. Tak já normálně cítím déšť, jo.
kdy přijde no, každou chvíli. Jsem ti to tam poslal asi, no. Tak jako chvilku ještě vydrž, nebo někdo tam ždímá trenky. Já určitě ne. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte no, vpravo. No, ale jako fakt je to parádní tohleto. Jako ten průjezd tady těma kaltou Kalifornie je úplně, úplně jiný tyhle ty části. Jasně, beru na vědomí Leclerku. Ale fuj, chlapče, ty nemáš plenky aspoň. Tak, pěkně si tady označím silničku. Jseš nějak celkem cajků? Seš, dobrý. No já budu tankovat taky, co koukám. No jo jo jo, prostě sice to ještě nevohlásilo, ale jo, jsem jo, taky jo. To už ale ono něco potkáme, no. No plenky na co? Na čůrání do plenek, ne? A ne, abys nám čůral tady na karpit. Aby nás to tady obtěžovalo kapáním na okno. Tady těch sadů, věď, kolik mají. Mhm. Teď je otázka, ale co tam pěstujou, jestli to je jako... Ovoce, ale to pěstujou podle mě ovoce na visku prostě. A nebo... Co takovýho? To je voda jenom, ty čuráš jenom vodu? Ty jsi tak šikovnej, že umíš čurat vodu? Ty jsi ale šikovnej chlapec. Máš normálně úplně... Ty jsi eko chlapec. Sonora Manteca. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Pravo jsou ty hezký dva mosty, starý. Nebo tři. Tady si fakt ale člověk musí dát pozor, kudy jede normálně. Držte se vpravo. No, asi budeme muset zajet do Modesta, člověče, jak to tak vidím. No, nejbližší vypadá tam, no. Protože potom už dlouho nic nebude. No, však právě. Jo, tak tam zajedem. Však jo. Děláme teda okružní jízdu do Modesta. Asi to tam taky kousek označíme. Ale fascinuje mě na té Americe, jak v podstatě jedeš chvilku dálnice a v podstatě přijíždíš jenom z města do města. Tak je to hustě osídlený ta Kalifornie, ale tak ona Kalifornie je jedna z nejhustěji osídlených těch, že jo, států. Myslím, že jo, no. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Ale já jedu jinudy. Počkej. No já jedu jinudy právě. Než kolem té benzínky. Počkej, já zastavím, protože já se musím... No pěkně jsem tam zastavil. No, protože já se musím... se potřebuji dostat sem prostě. Já jsem tam nám dal... Všechno je připraveno, můžeme jet. Právě tu benzínku jsem nám tam nastavil, jo? Takže jedeme tudy.
No a já ale nejedu, já jedu jinou, víš, tu osmickou. Já jedu jinou trasu, právě. Takže ta je na té druhé silnici tamhle nahoře, ale já ji tady nemám. A nám se chce jezdit tady po Modestu. Modesto, to mi zní trošku jako most. To je taky hodně podobný. Tak ale tam tady v Modestu určitě nebydlejí ty spoluobčani, co jsou v Mostě. A potom si jděte vpravo. Tam bydlí jiný spoluobčani, to je jedna. Co tady mají? Sjezd. Sjeďte vpravo. Až tady ne? Odbočte ale to není spíš sjezd, ale nadjezd, si myslím. No, toto je takový sjezd. Taková otočka. Musíme rád Tchánov. Otočka do Modest, do Mostu. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Jo, fakt. Nečte to, viď? Odbočte taky vlevo. Jsem takhle zjistil, že to přestalo číst. Baba asi dočetla, nebo jí došly bater. Jo, jo, jo. To nevadí, aspoň jako už mi neutravuje chvilku život. Odbočte ale vlevo. To je jedno, já jí potom třeba se vypla na chvilku. Ale já se teda teď kouknu na to... Připravte když už se jsem tady na benzínce, tak samozřejmě natankuju a kouknu se teda. Ale mě to nevadí, to Modesto si musíme prohlídnout, že jo, to označím. Já napřed natankuju. To máme dojezd až 9 hodin, no, to je přesně. Pěkný teda, 37 galonů, ty krása. No tady žádná benzínka není. Já teda nevidím, ale já jedu touhletou trasou a tady žádná benzínka není. Ta je až někde tady u Tonopahu. No ale ta je tady a tady. A ta je... A jo. No takhle. Jo. A jak to, že ji tam nevidím? To je zajímavý. Dobrý, no. Tak jo, to je tady leto. Už to vidím. A nevím, proč mi to ale neukazuje. Dobrý, no. Tak dobrý, dobrý, dobrý. To nevadí. Tak můžeme jet, Marku. Jo, jo. A ještě jedna věc. Asi budu muset přehodit za jízdy to. Čas a to je jedno. To chápu, mistře. Co uváš? Ne, zkouším vyjíždět, protože jsem zase si blbě zase tam nadjel. Jasně. Rozumím, a to mají takovou jako vychytávku, jo, novou, kterou nemám rád, no prostě tyhle ty vychytávky. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte... Ale aspoň jsem si spíš něco objevil Modestu, no. Tak až se to objeví, tak bude příště mít šanci. Odbočte vlevo. Akorát přemýšlím... Jo, máme zelenou. A jo, tak já to teď tentokrát přehodím normálně za jízdy. Kéž by zelenou.
Nevyšla. Nevyšla. Já mám tady. Tak já čekám. Rozumím. Takže to je nějaký pokus, jak jako tam dělat jakoby nový značky, jo? Tak to je zajímavý, to jsem nevěděl, no, že to takhle mají udělaný. Tak to díky za informaci, to jsem fakt jako nečekal, jo. No. Už jsem za tebou. Jo. No už teď jsou to 2 hodiny a pořádně jsme nic nenajezdili, jo. No, setcali jsme se s tou dopravou. To je, ona je to znát, no. Protože kdybychom se nesrcali, tak jo, si jedem. Myslím jako, že to... No, takže je to v pohodě. Aha. No, necháme se překvapit. Ale už jedeme. Je chvilku a potom přehodím čas. Jdeme někde v klidu. Taky pěkná silnice tohle. Mhm. To spíš jako škoda toho, ale z tohohle by byl spíš hezký most, jako. No tak ono, je to nadzemní silnice. Jako. No jasný, jo, ale není to takový ten... Je to... Jeďte rovně. Hardware. Mirem. Jeďte rovně. No tak to jsem zvědavej. Jak to je? Protože mě fakt zajímáš obecně, jak to mají jako vymyšlený, proč ji teda schovávali jako tu benzínu. To spíš jako nerozumím, no. Chtěli to asi možná udělat zajímavější. Hej, tady to je hezký, to Modesto. To na nápis, teda ten nákres, ten nástřik na zdi, to je pěkný. Jo, tady water... To... Water Hills. Containment, tam něco je, nějaký zajímavý. Držte se vpravo. A potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tak tady rovinka. Nestíháš, viď? Já už jsem to projel, protože já jsem koukal do chatu. Jeďte rovně. Tak to uj... Takže než bych zastavil, tak už jsem to stejně projel. No jasný. Dobrý, máme zelenou. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Se musíme nalít. Ale tady ten průjezd je zajímavý teda jako. Kde mám místo. Tady jedu úplně poprvý jako. Já to tady ale označený mám částečně. To já tady jedu úplně poprvý a... Tak tohle jsem nikdy neprojížděl.
Jo, ty jsi se mnou totiž nejel ten začátek ty Kalifornie, já jsi byl tenkrát v práci, mám pocit. Jde ale tu silnici jsem taky neměl ty konce, jsme jako označený, ale tady tu hlavní, jo. Tady je dokonce nějaká firma, koukám, jo. Já nemám. Helena. Jo. Pak hezký, jako musím říct, že tohle to je hezký. Tady to mám označený. Jeďte to rovně. Si stejně zatím nepamatuju, že jo. Jakoby nejezdím tady tak často, abych si to už to pamatoval, že. Helena. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Pardon. Zelená. No jo, už je. Aspoň, že trošku nám to teďkon vychází. Zelený. Dalo by se říct. Připravte se odbočit vpravo. To je zelená, šup. Odbočte vpravo. Snažím se. No, už je tam oranž. No. Asi. Stojím. Krásné to místo. Aspoň pojedeme přírodou. A už mám 60 tisíc, no je to jo. No se to nezdá. No tak jako při tom množství je to málo. Je kamionů, jo. Mám šedu, jo, taky. Jasný. No a máme ty prostě 81 mil, no je to 19-20. Nám to protahuje do 9. Paráda, tak to je jako chválihodné, protože jako je to paráda, jako já ještě ne, protože já ty kamiony tady ho dostřídám, to si určitě všimnu. A to je ten důvod, proč vlastně jakoby u některých je málo, jak přibývají, u některých už je víc, protože na začátku jsem jezdil tady s tím kamionem a potom postupně přibývali, že jo. Ale všechno je tady většinou na IT motor zakázkama, až tam pár zakázek. A už se vidím inkriminovanou, to je nádhera. Jo, ty jezdíš rád Western Starem, jo? No vidíš to. To je nádhera tady. Pak je to nádherný. Já jsem tam totiž nezabrousil, tak asi proto jsem ji neobjevil, víš. Ani tam nezabrousím teďko. Příště. Jako mám na to. Takže aspoň vím, že tadyhle je to místo, kde je ta benzínka, že jo. Už mi to jasný. Tak dostaneme pokutu, jo? Mhm. Víš za co? Za průjezd. Jo, tak já si to někdy označím, nebo je to tadyhle ještě. Ne, tady je jenom odkládací prostor, jasný.
A jak to myslí, pokud nemáš oficiální zakázku? Můžeš občas jsou někde, že vedeš... Přesně. V jednom parku jsou i firmy. Takže když nemáš sem zakázku jako do firmy, tak nedostaneš pokutu. To je celkem drahý, tyhle. No to jo, 1500, ale my jsme bohatí. A jako oni tady nechají klasicky projíždět jako auta, jo? Už bych auta, je nechal jo. No já vím, ale už bych je radši nechával... Už bych je nechával ty auta, aby tady zůstávaly ještě před parkem. Teď my tady taky projedeme. A sem stejně musíš, aby si označil tady právě jako výhlídkový místo, že? No jasný, ale i tak jako. Jo, je to pěkně udělaný. Povedlo se jim to fakt jako moc. Ten park udělat. Vezl. Do toho, do Yellowstoneského, nebo co, nebo nahoře ještě. Jo, do jednoho jo, a já teď nevím, jestli to je Montana, nebo Kolorádský, nebo co, já už nevím. To si vez do toho, jak tam je ten jeden obyvatel, ne? Ne, to se ještě neobjevil. Objevil, už tam máš to? Co jsem nemám, jednou koukal. Nemám. Ten jeden obyvatel no. Je... jedna vesnice, která vlastně je někde uprostřed něčeho a já ji neobjevila, to je Wyoming, myslím. To ano, ale achievement už máš, co jsem koukal? Nemám. Máš, já jsem koukal, máš ho. Zrovna toho jednoho obyvatele, jo. Aha, to právě jsem koukal, protože jsem to zkoumal. A ty ho máš hotovej. Koukni se do achievementů, musíš objevit jednu vesnici, kde je jeden obyvatel, oficiálně. Ale ono to je tady jako scénická vesnice nebo scénický městečko. Ono to je vesnice taková, no. Že jo, ono to není jakoby s firmou, jenom se to projíždí. No, tady máme 45 a hned dva, jo, on to zastávka, budeme mít. Koukni se do achievementu ATSka, myslím, že se to týká Wyomingu nebo Koloráda. Wyomingu, spíš, myslím. Myslím, že spíš Wyomingu, no. To jezero. Tady si zaplavem. No ale tady kůdně na tady to mode právě. Wyoming, no. Ale já si myslím, já si osobně nepamatuju, že by se mi ten achievement ukázal. No ale máš ho, co jsem koukal. Tak bych ho musel projet na jiný tý mapě. Tak maximálně, že bych ho projel na jiný mapě. Již ne tady na to je dost mapě. Možný, ale tak ono, když už to jednou uděláš, tak ono... Přesně, no. Takže ono je jedno, kolik máš rozehraných prostě těch. Pokud no, prostě jasně, splníš no. Ten daný achievement, tak ho splníš. No já vím. To je možný třeba, jak si dřív jezdil tu EA mapu, že jo? Tak jestli jsi to třeba neobjevil tam. EA mapu? EA mapu prostě to nemá nic společného. Nebo nějakou prostě tu...
co jsi jezdil pomocí jako nějak toho? No tak si najdi to název tého města a najdi si to na mapě, jakoby doopravdický a uvidíš, na který spojnici to je. Takže tekon jako, já bych musel zastavit a hledat to, teď se mi nechce, protože fakt mám zpoždění a ten příjezd budeme mít fakt do 9, já to budu utáhnout jak svině. Připravte se odbočit vpravo. Ale jako jsem rád, že to jedeme, jo. No a tady, když jsem jel, tak jsme na začátku nejeli přes žádný most, který byl vlastně původně tady na té silnici. Na začátku, jo, když se vyjíždí z Modesta, že jo, jako. Nevím, na B, myslím, se jmenuje to město Bůl, nebo něco takového. Odbočte vpravo. Mhm. Jak se jmenuje to město? Buford, jo, jo. Děkuji, děkuji, děkuji. Good evening. Areno. Mammoth Lakes. Mammoth jezera. A Bishop. Doprava. Jo, mezi Laramie a Cheyenne, jo. Tak se musím kouknout fakt, jestli jsem to udělal, protože to fakt jako netuším. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Tak, a tady máme zase neoznačenou dotonou pahu, takže to je ideální. Taky předělaná ta cesta celá. Dneska budeme mít takový projetí něčím jiným než po hlavních, viď? Mhm. Tak se podíváme s proměnutím, kde jsme pomalu ani nebyli. No, teď si to tady znovu objevu. Tak já si třeba takovýhle cesty ani nepamatuju, že bych někdy projížděl. Ne, tak jako tady to je předělaná i ta cesta. Že ji mám znovu prošedlou. Já bohu ví, jako jak vypadala předtím, to si taky nepamatuju. Jeďte rovně. Tohle by mě zajímalo, co to jako bylo, jestli to byl klasický přejezd. Ne, to je na vodu sběrač. Jo, takhle. Tady má. Ale je to pěkný jet tady. Ale už mám pocit, že aspoň jedu.
Jo, tak tady tě nic neblokuje, víš? Tady se nepřed pruhu do pruhu. No já mám pocit, že tady to byla cesta na Dead Valley, ale nevím, nejsem si jistý. Z Donopahu jelo tam Dead Valley, já nevím. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Zase do sebe narazili ty dva přede mnou. Už to děláte, teď nás akorát zdržujete. Tupci, no. No ještě jak to prskne do tebe. No, drželo mě dost. Ježiš, ještě tady budeme mít sedláckou kontrolu. To není sedlácka, to je zahradnická. A to je jedno, sedláci jako sedláci. To je zahradnická jako kolo. Sedlácká jako zahradnická je úplně jedno a ona je neštěstí na druhé straně. Takže čabas a zase někdy příště. No nic pro vás nevezem, máte šumu. Ne, vy generátory nepotřebujete. Ha, už můžeme jet rychlejš, nevadě, mám pocit. Ha, Ivan. Jež tady, fakt je to tady pěkně předělané. To mi vážně jako zase prší, jo. Jo. Je taky. A stěrače nechtějí stírat. No, konečně. Mě stírají. Radši stírači, to vidím taky, ne? Světlo svítí. Stěrače stírají. To vidím, ne? Tak pěkná silnice. Kam si úplně nepamatuju, protože za studi jako často nejezdím, když ji mám označenou, víš? A nebo by tě musel navíc to do určitýho místa, že jo? To jo. Stůj a nebraň se. Se dím, že ještě čeká teda, jako. Je tady takový soutězký úzký. Pak jako nepamatuji. Otáčky. No. Vole blbý. Jen vole blbý. Tak ono po celý mapě snad není tolik, ne? Stanoviš. S tou zahradnickou kolonii. Ne, to je jenom Kalifornie, pozor. To je věc Kalifornie. To je zajímavá řeka to. No už můžeme trošku fakit. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. No pokud to, nás nebudou teda spožďovat za tyhle ty šamšulové. Jípci.
jako tady ty šamšelé můžou jít nakonec rychlejší než my, že by bylo vhodné. Ale nechce se jim. Pak roztlačit. Babi, chceš roztlačit? No už mi neprší. Taky ne, ale ještě stírám sklo. To uschne samo. Jo, jo, děkuju dinosaure za poslání. Pár. Je tak ty brámy předělaný. Tak to já nevím, protože nikdy jsem v něm nebyl. Že by to byl náznak, že by potom předělávali Nevadu trošku? Je to dost možný. Aby to vypadalo moderněji. Tady to fakt vypadá novější, tak grafik. Tady mě fascinují na levé straně ty baráky s těma bytama. Skleněný. Balkóny. Silnice. Jo, jo. Zajímavý takový. Jo, fakt. No, to je možný, že to tak jen... Pak, já už ani, hele, já jsem to kupoval, když už jich bylo víc, jo. Takže já s tom přehled nemám. No, je to možný, protože potom jakoby další byla Arizona, ne, Arizona byla zdarma, že jo? Arizona byla zdarma, to bylo hned ke Kalifornii a ta by si zasloužila taky trošku předělat, malinko. Teda pokud souhlasíte oba. Malinko nějaký detaily určitě by tam chtěli. No, jako trošku to vylepšit. A asi neměli to, tak dali... A tu Arizonu dali zdarma, aby natáhli možná to lidi, no. Aspoň já jsem jí měl zdarma. No, já jsem jí měl taky zdarma, když jsem to kupoval. Ale to nebylo kvůli tomu. To nebylo kvůli tomu. No ne, protože vem, to bylo oficiálně protože... zdarma. No však jo. Ale to bylo kvůli tomu, že jo, aby ne, aby... Protože si vím, že bys jezdil jenom po Kalifornii, že jo. A to bys za chvilku prostě projel. To taky za chvilku bylo projetý. Jo, nevada, ale tak jedno muselo být placený. Arizona jedno z nich muselo Arizona byla zdarma. Arizona byla zdarma, to vím. To vím, když jsem to kupoval. Ale nejlépe si je kouknout na to. Tak je možný, že už je to taky zdarma, že jo? Ale Arizonu, já vím, že jak při... Nebo takhle, jak... Já si taky tak... myslím, že Arizona, no. Arizona byla zdarma. Jsem Nevadu kupoval a Arizonu, že jsem to... Obě DLC byly zdarma, tak je to možný. To je... F
fakt, tak to fakt už jako se mimo. No, ale jako zase rýma. Aspoň jsme měli co jezdit. Je to chytlo, no, takže jsem zůstal do dneška, to, že jo, těch ATS. Eurotrucky taky tam by mohli dát zdarma, aspoň to Polsko. No, nebo ten Going East všeobecně. No, však jasný. Protože ale to je jedno. Protože stejně stojí nejmín, že jo? No, ale akorát tam si myslím, že byl větší zájem, bo to, tam se to kupovalo. Když jsem koukal, pardon, já budu muset rozsvítit za chvilku světlo, i když kamera zatím to bere dobře, ale už je tady začíná být tma. A v každém případě chci říct, když teď myslím zpětně na ten Star Trucker, na tu hru, když jsem koukal u toho Arcadeo, tak je pravda, že by mě to nebavilo, protože tam to nemá čím překvapit, jo. Jako tam spíš jde o to, budeš, že budeš lítat z Jupiteru a takový. No, je to tam jako jinak, jsou tam udělané jako dálnice, které vlastně připomínají ukazatelema jakoby ATSK nebo Ameriku, rozumíš? Mm-hmm. Ale jako ten příjezd je furt samej, tady prostě je 10 firem a každý má příjezd jinak. Samozřejmě, že když se jmenou stejně, tak mají stejný příjezdy, ale pokaždý jedeš do jiné firmy a de facto ty příjezdy jsou jinak dělaný, že jo? Jo, rozumím, rozumím, no. No, bez toho ses tam fakt nedostal. Jak to má na sobě návaznost, aby tě nutili kupovat to, i když jsou to hry, které se vyplatí, no. Já mám radost, že mi funguje volant u SnowRunnera, takže si ho můžu zahrát volantem. Už jsem si zkoušel jezdit s tím, jak je to dobrý. A ještě musím přijít na to, který věci tam nabindovat a bude to v pohodě. Je hodinu jízdy, jo. Bude chuť někdy, tak toto, tak to zahraju na stream. Ne? Jo? Mě bolí ruce z klávesnice, takže jako... Já jsem spíš zvědavý na tu novou hororovku. Ten Roadcraft. Ty vole, pozor, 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 je tady. No, od těch vývojářů, co vydali ten Alt. Jo, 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 vím, od Focus, no, Focus Saber. No, to bude dneska streamovat ten Vojtěch. Nebo on už to streamuje, ale jako to, má to ještě nehraje. V příštím roce až. Ale já nemyslím ten Focus, já myslím o toho teď. Teď by tady měla být od nějakých těch vývojářů, co vydali ten, že jo? Antindo, no. Piči, vole. On to tady má někde napsaný, vydrž. Jdu, hlavně jeď. No čekaj, jedu. Jo, jo, jo. Chvilku jsme se rozjeli, musíme si to užívat. Jenom 851 mil, to je paráda. Tak to je nějaká dlouhá zatáčka. Kroutím tím volantem. Ale ATS a ETS jsou prostě hry, které... Tohle by měla být nějaká casting Frank nějaká. Jo, nevím, o čem to je. Nějaká hororovka, ne? Mhm.
Já už vím, já jsem to asi viděl, když jsem si prohlížel nějaký ty věda s novýma hrama. A ono to je takový, jako že tam bude takovým plechovým klobouků, takový masce ještě. A dneska mi to připomnělo ve stylu jako so, jo, nebo hostel, jakoby, jo, ty. Mhm. A dneska ještě by mělo, nebo nevím, jestli ještě dneska, nebo snad včera už to vyšlo, nevím, ale měl vyjít jakoby novej díl, která ale to nebude jakoby vyloženě, ale to bude ten fanfrpál, ve. To už vyšlo, to už jsem viděl, jak to někdo hraje, a vyšlo to dneska. Dneska? Bylo tam 3. září právě. Protože jsem se koukal ještě na jedno video dneska, kde to bylo z Indianů, co vychází v září za hry. Jo, jo. A 3. září právě byl tady ten Star Tracker a Fanfrpal. A ještě něco, ale jsem to viděl, ten Quidditch někoho, Harry Potter Quidditch hrát. Hogwarts. No, jak se to jmenuje. Tam hapalo. Telefon. No jo, tady si někdo kliká na telefonu, udělá bač. Ne, já neklikám na telefonu, já to mám opřený o monitor. Protože ne, na tom jednom mám opřenýho tebe. Stream. Mám opřenýho tebe, to je jaký pěkný. A na mobilu jsem si tam pustil Viagrela. Jo, ale já taky, to má něco se mnou zašimralo trošku, ale naštěstí jsem zuby mi spadly. Zuby mi spadly, to byla houbička na čištění, no stará těžká, vidíte. Jo, aspoň jedeme starýma silnicema. Jaký pěkný. Jo. Tak, zítra už je zase středa, výborně. Jeho tam třeba. Tak to se mě netýká. Mě to taky ne. Jako, chtěl by, ale... Mně se to taky netýká. Já už to mám vyrostlý. Ty to máš zadělaný. Právě nebudem provokovat. Jo, ploška plná kamení, jo, to byla ona. Tak to byly pozdní dárky od Ježíška, víš. Vždycky mi tady něco problikne jako na monitoru, tyhle. Když hraju dlouho. Já vůbec nevím, na který jsme dál nic. Na E55. A je zajímavý, že tadyhle část nemám označenou taky. Teď jí dokreslu, jak kdyby tady byl vyměněný nějaký render, víš? Mhm. Tak třeba dělali nějaký úpravy, nebo prostě opravovali třeba chyby na té silnici, že jo? No, nebo tam měli ty růžový, tak to museli předělat, viď? Mhm. Růžový části. Tady mám ještě jednu. Teď. Sekvenci. Jí vykreslo. No aspoň jedeme těch 65, už je konečně paráda, už se sklidnili ty auto, doprava se sklidnila. Na chvilku. Jak dlouho? No však právě. Jsem chtěl říct, jak na dlouho.
A až někde budeme zastavíme, jak já odběhnu. 45. Jdem to. Jeďte rovně. Prosvítit světýlko, abyste mě viděli na kameře, když nechci, abyste mě viděli, ale... Tak to rovnou tu kameru schovaj. Ale já vůbec už jako taky si nepamatuju, kudy jako jezdím nebo tak, protože pak si to nepamatuju. To ani neřeším. Jedu, líbí se mi to, řeknu, tady je to hezký, já byl jsem tady 150krát třeba. Hlavně na začátku, kdy ta mapa byla menší, že jo, až jste projetý víckrát. Jo, my jedeme na Las Vegas. Las Vegas, teď jsem na to přišel. Já jsem taky šikovnej kluk, Las Vegas. Jdem roztočit kasína, ne? No, já jsem mu jako vyhnul, jo. Radši. Jasně, radši. Aby jsme tam neprodali ty, ne? Jo, ty generátory. Tak tady máte jeden generátor za to, že se tady budu zatočit. Zatočím třikrát. Běžte se vpravo a potom seďte vpravo. Čtyřikrát, ne? Sjeďte vpravo. Když máš nahoře. Za jeden generátor třikrát. Jo, takhle, tak to jo. Jo, tak málo. Je levný generátor potom. Teda hodně drahý generátor, takhle. No, a jedem pryč radši. Tady až budu projíždět tu Nevadu, tak tady taky se budu muset jako hodně najezdit přes ten Las Vegas, abych projel všechny ty odbočky. Držte se vlevo. No nádhera. Se vlevo. Jako, že máme dojezd. 700 mil? Ne, jako myslím časově. Nevím, neukazuje, že to tak roztáhlý, že se mi to schovalo. Ale koukalo jsem, že bychom měli mít někdy kolem 50. 8:45. Jsme zrychlili, takže možná to, ale říkám, až někde zastavíme, musím zapnout světýlko. A nebo si koupit LED lampičku, to stačí, veď? Si tam dej rovnou LED pásky někam. To mohlo stačit. To je taky možný, no, lampičku si tam hodit. Za monitor. Ale vem si, že když se koukám na tu kameru, jaká je tady poměrně tma, tak je schopná to hrozně rozsvítit, víš? A je, jo, stará, jo. Je jako stará jako svině, Microsofti to už ani se nedělají. Jo, tady bude vybrždění na 55, tady je ten kanion. Jo, vážní diváci, vlastně je zajímavý, my vlastně možná pojedem kolem San Jorge, ale nejsem si jistý. Já vám ukážu teď z druhé strany. Jo, no vlastně jedeme tou samou cestou, jako jsme se vraceli předtím. Tak vám ukážu, kde je to místo, kde já vidím tu díru. A ty mi řekneš, jestli ji tam máš. Dobře. No. Je to hned v první části San Jorge, je to jako v kop, když se koukáš na ten kopec.
A je tam takový zlom a já to tam mám zvedlý, ale to už jako mám hodně dlouho, jo. Nic to neřeším. Možná kdybych jim to tam nahlásil, tak to opraví, jo. Že to někdo může mít. No tak hlavně ať opraví, vole, to AIčko. Tak asi jen tak neopraví. Tak a kluci, já se pomalu budu koukat, ale myslím, že tady to není. Ahoj Lebnové. Tak co, už seš trošku vyléčený? Já se na tebe těšil. S náma zajdeš? Tak, lidičky, už se tam blíží. Jo, ona tady možná bude ještě ta. Jo, až za St. George byla. Až za St. George byla. Váha. Zdravíme do štatlu. Jo, tady je váha. Je to lepší. Hele, musíš se uzdravit a musíš se mnou jet Truckers MP, to jinak nejde. Nemusím. Tak běž někam. Ty fakt musíš, jo. Taky nemusím. Tak, ale ty jsi se mi ztratil. No, kam bych se ztrácel? Nemusíme, tak jo, jsi. Tak jedem. Čak jedem. Čak jedem. No, tak nebědem, už se to tady brzdí všechno. A už jsem vyločil. Já jsem za tebou, v podstatě, dalo by se říct. Jo. Já jenom to, že se to celý brzdí tady. No, to jsem rád, že je to lepší. Ne, nikam nepospěchej. Samozřejmě, že bych byl rád, kdyby si jel, ale zdraví je zdraví. Kolik máme? 17.38. Hele, tak teď to bude. Támhle je kostel vidět, to je ten první kostel tady z té strany a napravo to budu mít, jo. Budeš mít. Budu koukat napravo na ty kopce protilehlý, tak se koukejte. Vidíš tam tu čáru? Jo, vidím. Tak a máš jí tam ty? Já tady teda nic nevidím. No, tak mi to vysvětli. Já tady vidím čáru, takovej zlom a ty tam nic nevidíš. No já tady fakt nic nevidím. No tak... hele, já ti to vůbec nezávidím, protože přesně tady v tom je to někdy horší než v té zimě. A já mám pocit, že jsem takovou drobnou jako chřipku měl květnu nebo červnu, kdy bylo to teplo. A nebo rýmu jsem měl, z ničeho nic, mě to chytlo. A to je takový hnus, ta rýma jenom v těch horkách, že to by se člověk Aha, tamto. Vyslal, takže vidíš, že já jsem objevil dvě chyby na svý mapě. Integritou tu nevylepším. Ale zároveň vlastně ty říkáš, že je tam nemáš. No já je tady nemám. No. Ani jednu tu z těch chyb, co jsi upozorňoval. St. George. Jak teďkom projíždíme St. Georgem? Zůstaneme tady v té koleji, jo? Prosím, jdeme, nebudeme jít. Že tady bude odbočka na Hurricane a to je, ta pravá je jakoby exit, jo. Držte se vpravo a potom sejďte vpravo. Jo, chápu. Hele, já fakt jsem rád, že žiju v chladném bytě z tohohle toho pohledu, jo. Sjeďte vpravo. Aha, my tam máme sjet. Aha. Tak teď bych chtěl vidět. Držte se vpravo. Jakou teda srážku já jsem se dopustil. Protože přede mnou, vedle mě ani za mnou bylo. Pardon, Nevada, myslím. Jeďte rovně. Jsme v Nevadě, ne, teďko? My jsme vyjeli Las Vegas. Tak jsme v Nevadě ještě. A nejsme v Arizoně? Ne, v Nevadě. Ještě jsme v Nevadě. San George je na to... Ne, možná jsme v Arizoně už. Ano, Arizona, protože to je krátký tam a je to St. George už je v Arizoně. Protože když vyjíždíš do toho kanionu, kterým se jezdí 55, tak je tam značka Arizony. Že začíná State Line Arizona.
Ale tady máme čas zastavit, tak si to koukni na mapě a já jdu rozsvítit, jo. Tak už jsem zpátky. My jedeme vlastně stejnou cestou jako na zpátek, protože jedeme přes Page. No ale koukal jsem, a čekají nás dvě váhy. Tak jsem zvědavý, jestli schytáme obě ještě. Ne, ten naopak couval ke mně, jestli si to... Ten naopak couval ke mně právě, víš. Můžu, Marku? Určitě. Ne, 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 on couval ke mně, já jsem si ho všiml. Teď jedu. Jo. Jo, tak jsem to blbě zabrzdil v tom případě, no. Jo, tady vlastně je to St. George a to je, to není ani Arizona, člověče, to je Utah, kousek Utah. To je jedno, to je prostě nějaký bordel. No, tady je to vlastně, jo. To je GCB. Vezeme elektrický generátor GCB. A to je DLCčko, ale to už má, ne? Levno, to jsme pořizoval, ne? Nejsem si jistý. Ale asi jo. Ale teď ti to posílal ten, ne? Protože vím, že jsem posílal nějaký penžoby a myslím, že CBčko jsem taky posílal. No, já si no, jo, ale já myslím, jako, že jo. Hle. Ale jako, kdo si to má všechno pamatovat? Jo. Ale jako, možný, že si to ještě fakt neves, jako oni někdy to. Mimochodem, nejsou tak tolik placený jako ty ostatní. Odbočte vpravo. Jo, to jsem kupoval, protože vlastně to byla ta výhodná akce. Ano. To bylo za těch 5 euro, jak si mohl mít vlastně oboje za 2 vlastně. Jo, tak to jsem ti kupoval levnové. No určitě, jako není to tak často, že jako my ho... Hele, jako zase, že bychom to měli tak často, se taky říct nedá, že jo, Marku? No tak já tohle vezu úplně poprvý, jako generátor. Já jsem po druhý. Ale jako by třeba na každým jiným profilu, jo? Jo, takhle. No a teď to jedeme na druhou stranu a akorát musíme najít spací místo, který je nahoře, myslím. Tady nahoře je spacák. Nepřespat. Once upon the East Chester. Hra zdarma. Jo, levnové, rozhejbal jsem volant na SnowRunnerovi, takže jezdím ten SnowRunner na volantu. Jo, budu. To DLC Arkansas, to bude hned po vydání 1.51. Já počítám, že to teďkon ve čtvrtek, nebo příští... Hned to řeknu. Arkansas DLC má být hned po 1.50, to znamená, že buď to ve čtvrtek jakom bude aktualizace do 14 dnů, aby to vyšlo v září, bude Arkansas, nebo budou aktualizace příští týden v úterý ATSK, ve čtvrtek ETSK a další týden Arkansas. Takhle. To nedělej, vole. To už bude skoro konec měsíce. No teď, jako co bys si chtěl, protože je to září. No to já vím. To nesmí jít, pravže nakonec. Musíme vydržet, pojedem chvilku a tamhle vidím. Bude později, ale dojedeme na to. Pací místo, i když bude tma, jo? Jasný, pane šéf. Jasný.
tady koukám, vypadá to tamhle krásný západ slunce, ty červánky pod těma mrakama tmavýma vypadají zajímavě, jak kdyby to tam hořelo. Jo, no co jsem rozhejbal, no že volant na SnowRunnerovi mi funguje, tak dneska jsem to zkoušel s tím jezdit jenom tak lehce, abych si to odzkoušel, tu jízdu. A pro mě je to příjemnější, tak ještě musím tam vlastně si jako udělat bindy na volantu, co používat, protože jsem zjistil, že ne, hele, už jsme zpátky, teď jsme zpátky v Arizoně. Protože de facto držte tam jde o to, že nejvíc, co používáš, jsem zjistil, tak jakoby převodovky, že jo, přehazování automatů na diferenciál, to rychlejší nebo pomalejší a potom určitě chytání. No, vidíš to, takže já jsem takový divný, já to mám rozbít. To reklamu. A není to módama, že já už ji tam mám díl a od verze 1.51 nebo 1.50 mám jakoby ten první problém, který jsme viděli za tím primem. Tam mám chyby grafický. Ale je to taky možný, že tam je něco, co nezvládne moje grafická karta najednou, jo? Tak to záleží, co má dinosaur, ale... Že? Držte se záleží, co má taky dinosaur, že to tam nemá. Tak. Co máš za grafiku, dinosaure? Odbočte vlevo. Jo, ten Thrustmaster tam chodí dobře. No, má 3060, já mám 2060 a ono to fakt jako může být tam je něco. Je to možný, jestli to nedělá to fakt jako... Že to je prostě starší grafická karta. A ještě chvilku musíme vydržet. Napřed. Tak to by se musel potom podívat i Levnov. No, Levnov. Jestli to tam náhodou taky nemá. No tak samozřejmě, že jako stejně budu koukat mimo kabinu a otáčet se samozřejmě myší. Jo, no to já se budu taky většinou koukat s myší, jako, že si nastavím myši, co chci vidět, ale začínají mě bolet fakt jako ruce, já s tím mám problémy s těma rukama, takže jako rád budu jezdit radši na tom volantu. Pojování chatu, Michal. Tak máš asi výpadek internetu. O, nebo jsi měl nějaký drobný. No, já možná budu muset fakt jako koupit i nový router sem. Je tady 10 let skoro. Nebo ne, tak 6-7 let. Kanap. Jo, tady odbočíme doprava a přehodím to na tý půdě. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Jasné. Musíme někde přespat, že jo? No jasně. Asian, a vedle máme Asian Fast Food, tak já bych si dal něco. Tak tam bych si skočil jako. Abych si dal nudle nějak. Povídej mi. A nebo kuřecí makary. A nebo jarní závitky. Taky bych. Ale bez krevet jako. Ne, to sice, ne. Jako sice krevety mám rád, to neříkám. Ale asi bez krevet, no. Glutamát sodný, v čem? V nudlích. V nudlích? Asianů, jo. Je to EE. No, no tak samozřejmě, protože oni všude dávají soje. Jo, sojovku. I Volchester. Já už vím, co to je za to.
No já tu když, máme to jinak. Držte se vpravo. I když dělají kočku, tak tam dávají Volchester. Jeďte rovně. Jdeme přispinkat jako. Jakuže? Takže byl tady to nejde jinak, než vidíš čas. Takže si každý vyleze tady na strom a před... Ne, rovnou ani nebudeme... Otočte se do protisměru. Tak to udělám. A už budu zase jet. Blik. Vypálil jsi mi oči. No. A už to máme jenom 516 mil a už je 4 na 9. Jo, víš co, Lebdové, teďkon jsem začal číst, prosím tebe, za knížku. Dobrá, Metro 2033. Odbočte vlevo. Jo, jedem. Postavili. Tak, vzhůru uzítku. Tak. Jo, pokud to máme označený, to místo, tak... Kebab tady, nebo kanap? Jo, z kanabu, já jsem si říkal, že to je kanap nebo kebab. V čem? Ty jsi to taky četl teďkon? Rozumím. No, tak to už si člověk nepamatuje, že jo. Hele, to už si člověk nepamatuje. Já už jsem to chtěl číst hned potom, jak jsem dočetl Temnou věž, ale udělal jsem odbočku k jiným dvou knížkám kvůli Margaretce, takže ty už jsem teďkon dočetl, takže teďkon je na seznamu Metr 2033. No hele, já mám čím dál tím větší problémy a to je chvílený úplně s tou prací. Hlavně v té práci, jak si nemůžu vzpomenout na ty slova, jo. To je, řekni mi, kdo teď nestárne. Tak ty máš co říkat, jak? No, stačí za 14 dní, viď? Tak. Ne, není... Ne, není nic novýho, je konečná prostě. Nemáme žádný kontakt. Tak, blížíme se k Paige. Jako, z jakýho solného jezera? Ono jich tady víc. Těch slaných jezer. Utahu. No, spíš silná skleróza, ale spíš je to jako, že v práci mám taký problémy se soustředěním, že se soustředím, no, já musím na ní. Protože ta spisová služba nám fakt dává zabrat a jako já jsem vyšťavený poslední dobou. Nějak možná jakoby se bráním. Jo, tak jsem to pochopil dobře. No, protože možná se ten mozek brání tomu úplně porozumět. Děkuju, Parku. Za málo. A takže jako špatně se nám s tím pracuje a tím pádem jako se unavuje rychlejš ten mozek, jo. Nebo, no nám všem tam v práci, prostě to soustředění dělám poslední dobou takový chyby, že jako tolik chyb, že jsem... tohle to ještě ani sám u sebe nezažil, jo. Není to nic tragického, zatím to není ohrožující něco života, ale prostě jsou to drobnosti, které tě usvědčují v tom, že prostě jako něco se děje, jo.
Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. No. Jo, jo, ono totiž, víš, co je nejhorší, Levnové, ono nás totiž čeká ještě druhá část, která je ještě horší, protože budeme mít nový ekonomický systém, jo, majetkově ekonomický systém od nového roku. Připravte se a musím říct, že jako to, až to padne, tak všichni už budeme úplně totálně v hajzlu. Odbočte vlevo. Tady jsme dneska byli. Mhm. Tady dneska party, ne? No, tady jsme vlastně vyjížděli, viď? Dneska. Dneska jsme měli tady vyjížděcí... No, stanici tady. Neřešit, za chvilku mám inventury, no to bude taky prča. Takže to jako... Já už ani jako ničemu nechci rozumět. Je tak dobře doma, že když můžu s váma tady jezdit kamiony, povídat si tady a přijdu do práce a jsem z toho zdrchaný jak svině, že tam musím bejt. Ale co už, no, nějak se to přežiju. No, aha, tady je 45. Až tady můžu. A stejně dneska je to aspoň pěkná cesta, že jedeme fakt jako aspoň takovýma bočníma silnicema, i když jako dneska to máme fakt jako hodně natáhlý, no. To nás natáhlo, jak jsme jeli asi... No to jo, že to jsme jeli fakt jako 3/4 hodiny jenom, jo. A přitom to bylo úplný drobec. No a jeli jsme to 450 mil za okrouhleně. Nás fakt něco zdrželo. Tady aspoň jedeme chod. Tady jsme měli pomalej výjezd, protože to bylo zase ze San Franciska, to než jako vyjede těma silničkama se to vyjede, projede tamhle odbočka. Tak jako dobrý. Ale zase jako aspoň budeme mít nájezd do toho Colorada. A... Je to pro jakoby, že budeme mít jako náskok takový drobný, no. Mám. Chceš ho poslat? A mám jak pro ETSka, tak ATSka. Ale pošlu ti ho, až zítra přijdu domů. Dneska se tady jako už moc potom zdržovat nechci a chci jít do postele. Možná, že to ještě stihnu. Ale napiš mi, jestli to chceš poslat. Když tak to pošlu já. Jo, to budeš hodnej, protože já začínám být pak odpovědně. Čeká ještě ani na večeru. No to já jsem si dal svačinu. Jsem přišel no, a to bylo všechno. Ale mě to stačí, já jsem měl oběd a tohle. Odbočte vlevo. Ne, na trak, takhle, pokud pojedeš... Ne, pokud pojedeš s náma jenom Truckers MP, tak tam nemůže být. Tady, já ho používám tady záměrně kvůli
prostě většímu přehledu, takže pokud budeš, ale jako od půl šestý s náma stejně jezdit nechceš, nebo? Nechceš, to bys mělo být. No ne, jako, abych musel to se protáhnout na půl sedmou, jo, ale jako já je pravda, že mě to trošku vyhovuje od toho půl šestý do osmi, protože já si právě rád ještě jako aspoň něco přečtu večer. No hezku, kam prej jako ráno bych mohl, no. Vtipálek. Půl šestý práci, jedu do toho práce, jako akorát. Když nemám tak se zajezdíme spolu, když budu doma. Ale jako jo, pošleme ti ho, protože to používáme samozřejmě, já to používám všude, mě to pomáhá jako. Já ho jenom používám, když jezdím s tebou tohle, jakoby Amerikánia a ETS, a na promodex jsem si to nedával. Jo, já to mám všude, ale narobím. Já to mám právě spíš jako kvůli tomu sledování, kdy abych měl zobrazený herní čas, abych věděl, kdy mám mít spát, víš. Protože vlastně ten spodní řádek to ještě neumí do dneška, že by tam jako neumí zobrazovat herní čas, umí zobrazovat čas dojezdu, to v herním čase, anebo ve skutečném čase. Ale neumí zobrazovat herní čas a já prostě se nechci furt koukat takhle, kolik je hodin. Takže to mám takhle, jo, no nic se neděje. Neřeš. Tak jako z toho důvodu, no. Jdem. Tady doleva je ten Moonshine, nebo jak se to jmenuje, nebo jak se jmenuje to dolí. To tě neřekl. Jo, počkej, Monument Valley, tak Monument Valley, pardon, omlouvám se, žádný Moonshine, ale Monument Valley. Tam taky jako pojedeme někdy, protože tam je fotografovaně. Monument, no ten tam stojí a potom ještě monumenty jsou tak různě po Evropě, různé sochy, že na... Jo. A někdy je to vůl, který má monument, viď? Jo. A teďko nevím, jestli to mám přeložit, že by to byl volný monument. Nebo volný monument. Stejně ty kamiony, to je dobře vymyšlený, musím říct jako na rovinu. Uvědomím. A jako třeba když jsem prohlížel poslední dobou videa Aljaškan Trucker, Road Truckers, jako tu náhražku další firmy, to prostě nemá na to. Jako jo, má tam zajímavý prvky, ale prostě herně, a i graficky prostě tady na to nemají ty hry. A vzhledem k tomu, že tam postupně přidávají různé a jiné vlastnosti toho kamionu, určitě já si myslím, že stejně za chvilku opravdu tam třeba přijde doba, kdy si otevřeš ty dveře, naleješ olej do motoru a takovýhle věci, jo. Ale to má čas, to není důležité teď v tuhle tu chvíli si třeba myslím. Protože je to o tom prostoru, který chceš jezdit, jo.
No jinak dneska lednové... Nebůl. Ty Hugo, to je eko doprava. Čteš to, Marku? Já jsem zvládl, že jsem lehleva. Jo, a jezdili bychom od vesnici k vesnici a pobírali starý, dobrý pocestný, který jdou pokus země dál, viď? Jo. A já zase nemusím. A já jo. Takže dneska jsem vychytal ani jednu. No ty wow. To je kamarád. Jo, měj se pěkně. Děkuju za dinosaury, za návštěvu a užij si to. Hele, to si rovnou můžeme zrušit všechny profily a dáme si ten Russia Sibir, no Harsh Russia Siberia, nebo teďko se to jmenuje trošku jinak, ale to budeš jezdit taky na etapy celý měsíc. To je podobný. Dáme si tam nějakou tisícovečku, budeme jezdit spolu. A denně si dáme tak 100-200 kilometrů. Připravte se odbočit za 3 hodiny. Budeme toho mít plný kecky. Odbočujeme, strýcu. Odbočte vlevo. Jasný. Tady je totiž filmeček, který máme. A... Do mikrofonu si vytrvalo. Jako hije a prr, jo? Jo, hijo, če hija prr. Hio, čehi a prr, ne, ještě se používá prr. A ty bys mi řekl, ha, seber si ten koblich, co ti ten kůň udělal na tom, na silnici. Nebo na cestě, de facto. Připravte se odbočit. Jo, akorát by to muselo být jakož naživo, že bychom to udělali, je. Odbočte vlevo. No, jasný. Hnojivo, hnojiv. Jo, to je ekopovoz celý sám o sobě, že jo. Prosím, otočte se do protisměru, jakmile to bude možné. Já si tady jedu napřed postavit, otočit se a potom jdu fotit. Jo, jinak právě jsme se bavili o tom, dneska vyšla nová trackerská hra. Tak, vážní diváci, první fotka Colorada. Já si tady pouštím málem ukončit, ty mám. Už mi to láká. A to bude... Tady, památník 4 rohů, to je ono. Jdeme fotit toho. Jsem teď dostal achievement za to, že jsem to objel. No, já už tady byl, já už ten achievement mám. Samozřejmě. Jo, ale já bych začal ještě kolečkem na stavbě. Mám, jo? No, čekal taky. A jo, už to mám poznat. No, přesně. A na ten trakaři bychom vozili to seno, ty klaciky pro sousedy, který nemůžou, že jo, za zlotku, nebo za pár hnědáků, teda zlaťáků těch. Dochází ti palivo, no výborný. No a mě ne.
To máš za tu váhu. Váhu, ne? No jasně, za dvě. Za dvě. Až bychom si viděli na koně a napřed musíš si vydělat na voca z koně a potom teprve na koně, vidí? Tak nějakou najdeme. Ona za chvilku benzínka bude, nebojím. A možná budeš mít druhý achievement, ale nejsem si jistý. Nebo jak jsme to tady projížděli, ty místa, tak možná to. Hurá, už máme jenom necelých 300 mil, to je super, to jsme v Kolorádu, jo, teď. Jestli jsem dobře viděl. Prosím, ještě 460 km. No, 280, jo. No ne, 460 km. To je tvůj problém, ne můj, ne. Netahej mě do tvůj problém. Benzínka pro koňky, nebyly žrádelna, vodu, večberu a slámu, přesně. A hospoda pro ty, pro povozy, že jo, jako truck stop. Místo truck stopu hospoda pro povozy a ponocný a pocestný. Pomočný. Pomočený pocestný. No nádhera, támhle to. Express doprava, jo, to by si běžel s tím trakařem, jako jo. Express doprava, jakože běžíš, jo, s tím trakařem. Připravte se odbočit vlevo. Jo, tady se to dá taky projet nahoru, jo. To je otevřený. Bude nějaká tajněčka tady. Odbočte vlevo. Co jo? No tak vypadá to tak, taky... víš, že to tam, a protože tamhle je vjezd a tady byl výjezd nebo obráceně. Jedno z toho, ale jako je to tam takový jakoby načetlý. Takže tam asi něco doopravdy bude. Jo, a já jsem si všiml, že tam je ta brána otevřená, víš? Jo. Hele, fakt dá. Člověče, je to tady otevřený. Že to bude tajněčka, ale to budeme jezdit později, Marku. Jasný. Jako holubama, jako z nosu, jo. Že nemáme co dělat, jo. Tak my jsme se šťourali poštovní holuby a poslali je. Jedna zastávka, že jo. Na té kopeci. Já už vím, kde jsme, do prčic a to nemá. A kudy se tam jede? Tady hned? Jo, tady. Jo, tady tenkrát si pamatuju, jak jsme jeli s laptopem a já jsem si tady... Dobrá, pojďme. Já jsem si tady odpojil ten návěs a odjel jsem. Otočte se na taky dobrý. Protože jsem si spletl podnět tlačítka, víš? Mhm. A místo Enter jsem si zmáčkl to druhý tlačítko, no. A sranda, no. Jo. A když jsi všiml, že nemáš ten? No, když jsem byl tady na tu malou silnici, ne, vlastně Levnov mě upozornil, jako, že bych si mohl jako vzít zpátky ten, že mu překáží snad. Něco v tom smyslu. Nebyla sranda, kdybyste si toho nevšimli a odjel bys. Jako. No ne, on taky potřeboval natankovat, jo, takže vlastně jo, stál za mnou a ten tam zůstal, říká, že bych si ho mohl teda jako vzít, že jo. Odbočte vlevo. No to počkej, to ještě přijde, to jako... Odbočte vlevo. Kortes. No to se těším, jak to oba dva z radosti, až pojedeme spolu, tak to převrátíme. To už se těším, jak to převrátíme. Je teda jako... Jestli to převrátím.
No, je pravda, že já si na to dávám víc pozor, ale občas se mi to stane taky, ale teď jsem se naučil jezdit opatrněji ještě, no, protože s tím nastavením kamionu, jak mám, tak to prostě nejde. Marku, ty už jsi taky zvyk, viď? No, na Eurotrackách jo, ale tady jsem, tady to jezdím normálně. Jo, tady to přehozený na to nemáš, jo? Ne. Ale na Eurotracku jsem si už v podstatě zvykl. Mám pocit, že prší jako jo, chci říct. No ono prší, teď se mi rozpršelo. No, tady stejně, tady je další ta váha. Jsem teda zvědavý. No, jakože tam zajedeš a já zase ne. Dobrý. No a tu zajíždí každý, věď. Myslíš? Jo, to mám podplacený. Palcem, jo? Ne, podplacený. Tvoje... A jo. A jako co tam zase vymýšlej? Tam je křižovatka nahoře. No to je jedno, ale už by se to tam mohlo rozpohybovat. A přitom tady máme hezký počasí, jako jo. No, to je stejný, jak když prší tady, jo. Pak jo. Musíš jo. Tak tady se prej nedá podplatit, jo. Takže musím no, zajet taky. To již jinej stát, jinej mrav. No, podvodníci. A to jsem jim nabízel hromadu. Jo, hoven. Ten koňskej povoz jim nabízel, viď? No jasný. A kobli k tomu Nugátovi. Jo. Kusy už nejezdím, já v podstatě jezdím basemapu, nějaký jako chystám kombaj. Ve chvíli, kdy nebudu jeden den komba, dva dny to, basemapu a jeden den je Trackers MP, vždycky to taky bude. Že včera jsem jezdil modovaný track, to si tady byl, s modovanou mapou. A... Počkej, ty musíš na tu váhu. No jasně. Aha. Tady dobře. Protože mě to zahlásilo, že na ní musí. A teď jsem projel přes jakoby kousek a mě tam napsalo, že prostě další následky jakoby váhu nemusíš jet. Máš jí zeleně nebo červeně? Zeleně. A měl jsem ji přitom červeně, když jsem to projel jako tady. Takže jsem je podplatil, takže... No, takže je to podvodník nakonec... tady. Jezdím s kamarádem podvodníkem. Jsem nabízal ty Nugátový koblihy. Jo, uvěřili mu podvodník. A víš, si to ještě může nakoupit levně. Ještě to určitě nechal odepsat. Určitě.
Tak já si prostě jedu zvážit, protože já jsem poctivec stará. Ne, jde. Takhle busy nejezdím, ale de facto občas mě chytne, že prostě aspoň jednou týdně nějakou tu modovanou mapu si zajezdím, jo. A pro svoje potěšení de facto v rámci streamu. Ale jako kdybych nestreamoval, tak asi jezdím jenom base mapu na střídačku ATSka, ETSka a to je tak všechno. Plnil si tady ty své kravinky a neměl bych vůbec potřebu jakoby jezdit nějaký. Jiný věci než base mapu a singlu. To nás to zase zdržuje, tady jedna pitomá ta křižovatka, ty. A tady mají dlouhý červený, tady. Přepočítávám trasu. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Marku, ty jsi... Co? Odjel a mě se to hrozně seká. Já jsem jenom odjel dál, abych tady nepřekážel. Já ti rozumím, no. A mě se to začal sekat. Nevím, proč to tak vždycky začne sekat hrozně. Dobrý, už je to v pohodě, no. Najednou se... Protože jsme blízko sebe, já tam stojím. Vidím. Tak. Držte se vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jedu. Jeď. No, jeď první ty. Tak stejně je to už jenom dojezd. To je jedno. Máš přednost. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Hezká cesta to byla jako zase. To jo. Že jsme si projeli jako skrz Grodů. Paráda. Hele, máme tady Hicn. Kam až to dopoví ta paní? Už zase mluví, jo. Jeďte jo. Rovně. Takže jsi vyměnil baterky a už to funguje. Ne, podle mě jsme si to ani neuvědomili, že to jako, jsem třeba odpověděl rychle, že jsme si ani neuvědomili, že to třeba mluví, víš, jedem. Hele, máme tady taky dusno 28 pod mrakem, ale dneska jsme tady měli bouřku, takže se nám tady trošku schladil vzduch, bylo to příjemný, jo.
že spadla voda konečně nějaká zase. Takže jako už je tady jako zase jako tepleji, ale aspoň máme to zvlažený, no. No jasný, a tady je každý den dusno. Vyloženě máme pod mrakem už 2 nebo 3 dny, ale naštěstí dneska to zahřmělo a spadlo dokonce. No, tak nám to tady konečně spadlo se slávou svému sobě vlastně. To je pravda a i v lese, lesy jsou proschlý jako prase, tam stačí fakt hodit círku a ten les hoří. Tady je myslím taky jedna tajňačka, ale nejsem si jistý nikde. Ahoj Pep dole, nazdar. No. Teď to říkám, ty hasiči tady jsou připravený. Jak já nenavádím, já vůbec říkám, že by se to dělat nemělo. Já upozorňuji na to, že bychom neměli vůbec do lesa chodit se sirkama. Jenom... Akorát nevím, jak si zapálíte to cigáro, který potřebujete. Protože vy to stejně nezapálíte těma sirkama, ale tou cigaretou, kterou odhodíte, že si dáváte pozor na tu sirku, se vpravo, ale odhodíte to cigáro potom. Odbočte vpravo. Tak. Tady to jsem tady neměl označený. Tady. Hele, přeju ti hezký večer jinak. Vítej. Je to trošku. Jeďte rovně. Projedeš? Ale on se tam zastavil, nevím proč, ale ještě to oranžovou. Tady bude druhá křižovatka. Jo, jak se máš, Pepdole? Jak se ti daří? Zelená, jedeme. Tak. Tak šupať to stihne volba. A tak ty si myslíš, že já si sebou budu brát batonku? Nebo že bych to v dnešní době hasil tou Pepsi kolou? To by taky šlo vlastně, viď? Určitě. Ne, po
Coca-Cola je žíravina, ale o Pepsi-Cola se to neví zatím, ale spíš Coca-Cola. Ale my jsme se dneska bavili o tom, že vím od jednoho známého, že Matonka koupila Pepsi-Colu evropskou divizi a americkou divizi, víš? Takže bych to dneska mohl, když říkáš Matonkou, tak bych to mohl polévat v podstatě i Pepsi-Colou. Protože oni původně, co mi říkal, chtěli koupit právě Becherovku, protože vlastně sídlí jakoby v Kyselce, co jsou Vary v podstatě, že jo. Ale právě, že jim to nedovolil ÚOHS. A právě takže vlastně tu Becherovku koupila ta Kofolha, tak to vyřeš. Šaratíců, ty pipino. Neví, co to je šaratíca, to je fakt slepica. Hele, a právě potom se to vyřešilo tak, že si někdo právě z té jedné rodiny vzal někoho z té druhé rodiny. Takže vlastně dneska je to velký klan, že jo, tohle v tom. To je dobrý, no, takový věci. No, už se blížíme slávu do cíle, máme 25.9. Tak je dobrý, no. Dneska to bylo fakt delší. Ale já jsem rád, že jsme zase sem dojeli, že u středu tomu zase budeme mít jako... blíž zajet ty... ty fotomísta s tím, že uvidíme, kdy bude ta aktualizace, tak se budeme muset vrátit do toho. Do San Franciska a dojedeme si potom do toho Arkansasu, jo? I když si myslím, že budeme mít chvilku čas ještě dojet tohleto, jo? Myslím, Hele, napravo ty dva kopce vypadají jako trosky v Čechách normálně, hele. Jo, tady měl vávraz tu předlohu. To fakt jako vypadá jako trosky a jsme přitom v Kolorádu. Se potí i nohy v těch pantoflích. Horko. Jo, tady se to dá taky vjet, tady na tu silnici. Ale nejsem si jistý, jestli to má smysl. Ne, to byly trosky. Agosa. Ne, to by nám pivo dal hned vědět. Že se stěhuje do Kolorádu. No, tak to roztáhni. Já zůstanu tady. Ale fakt jako ten náklad GCB jsou fakt jako hezky dělaný. Jako to fakt jako dali záležet na ten detailek, jak to vypadá. Já se teda zvědavej na ty nový náklady i to. Se týče Arkansasu. No a jsem zvědavej, až budeme dělat achievement na DLS, na Special Transport. Tak nám to bude dlouho trvat, tak si to budeme muset postupně odškrtat. Jeďte rovně. Města a náklady. No, tak dokonce budu na 61. Yeah.
To je můj bimba zvon jako. No. Postala. Zase pro mě narazil. Sorry, rozlížím se. Jsme to nestihli projet, no. Už by to jedno asi. No, jsem zvědavej na Metro 2033, jak se to vyvine, protože mám zatím přečtený první dvě kapitoly. Takový úvod do toho, takže uvidíme, co to bude nebo nebude. Ale už jsem pochopil, kde vzali ten námět, jak vlastně Arťom vyrazil do toho polisu, nebo kam měl jít, kam byl, že když se nevrátí, tak bude. No tak si tam najdete všichni třeba, ne? Že už můžu? Děkuju. Nemůžeš ještě. No už můžu. Protože vlastně tam to začíná, myslím v té hře, že vyráží do toho polisu zatím něco. Ale tam tady to je trošku jako víc zaobalený, což se mi líbí. Zase je to hezky jakoby udělaný nebo napsaný, což se mi prostě na těch knížkách líbí, že tam je to vždycky podrobnější a dozví se to jinak prostě. Už zase chápu, že to nemohli použít, jako, což nejde ani ve filmu, ani ve hře, to použít vlastně jako úplně přesně. Vyško. Tak jsem zvědavý, jak se to vyvine. No. Tak, už máme kousek, ale bude večer. Ještě dáme jedno přespání, jo. Takže nám bude na příštích se na zítra chybět 5 fotek. No se to Colorado trošku projede víc, protože samozřejmě to Colorado je takový malinko větší než ty nově přidávané státy. Ale v každém případě jo, to nějak zvládneme oběd. Kam zmizel Jura? Já ti dám Jura. Mně to nejede. Jak ti to nejede? No už se to rozjíždí. Teď musíš mít silnější kamion než já. No už se to rozjíždí. Freightliner je přece silnější. Jojojojoj. Takže já si tady dělám vyhlídkovou jízdu, aby mě mohl dohonit. Máme to tady krásná údolí v tom Colorado. No, je to pěkný. Jako je to fascinující, že si s tím takhle pohráli. Ale je pravda, že jako tady za tu trasu mít jenom 5 mil na galon, tak to je docela jako velká ta. Velká spotřeba. Jo. Takže čím větší, tím menší to nájezd, tím větší spotřeba. Jo. Thank you.
Jako nechceš jít s tím osobákem? Napřed musí počkat, až pojedu já. Teď trhám do dožní kamionu. Trháš silnice. Lebnové, moc děkujeme za návštěvu, určitě dobře dojedeme. Marku, nevím, jestli jsi to slyšel. A měj se hezky a držte se a hezky se vyleš. Strýno. A vyspi. A vyspi, no. My už jsme jaký, já jsem teda jako uspinkanej taky, ale jsem rád, že jsme to zvládli takhle hezky. Tak já ti potom pošlu ty mody. No, děkuju ti, Marku. Jo, za málo. Tady průjezd tunelním tunelem. Tohle mi strašně připomíná takový ten, co jedeš vlastně do Roku. Jo. Nebo kam. No, nebo Švajc a Rakousko. No, no tam, no. A možná do Slovinska ještě jsou nějaký most. Už dojedem, ne, já už to přehazovat nebudu. Maximálně, když potkáme místo na spaní, jo. Ale jinak to, hele, zrovna hele, je po cestě, tak to ještě přespíme. Jo? Mhm. Ale to by mě nesměla furt brzdit ta popelnice. Nevím, která. Co je přede mnou. Jo. Tady je ten tunel zajímavý. Já jsem tady dokonce jel i tajňačku, jo. To je nějaká tajňačka, jo. Doprava. Tady za tu zatáčku doprava. Jo, takhle. Projetu. To je skrz les. Jo, tady tu tajněčku jsem měl doprava. Já teď nevidím. Jo, tamhle to je až. Já mám pocit právě, že jsem na ní přišel díky tomu, že jsem tam šel jel z druhé strany a šel jsem hajat. On se to tam někde napojuje právě. Jo, takhle. Že to vede vlastně z toho spacího místa, nebo tady odsaď? Ne, tady odsaď, tady je. Ne, tady to je, víš, odbočka. Držte se vpravo. Kuprý noha už. Máš mravence, ne? Ne. Já nevím, já mám občas problémy, že mi trošku ne jako na holení kosti, víš, jako ty vazy. Jo, takhle. Jak špatně přirostly, nebo ještě nejsou úplně rostlí, nebo prostě jsou nějaký způsobem živí. Jo. Tak de facto občas jakoby na té holení kosti mi to jako cukne. Víš? Že tam je narušený nějaký sval, nebo je ta noha už unavená, víš? To na ní dlouhý. Tak jí profackni a řekni ještě chvilku vydrž. A já tak ona vydrží. Nemusím. Tak. Jsi zaparkován, nebo já to přehazu. Handheld action parking out activity. Dneska ráno. To jest.
To je pěkný místo tady to, takže jako... Připravte se odbočit vlevo. To jako Colorado, jo, no. To Colorado na ježdění je pěkný. Odbočte vlevo. No, 33 mil, už jsme doma. To je hezký. Už je do vedlejší vesnice. Ne, jako fakt, tady se najezdíme. Já bych to chtěl vzít jako směrem nahoru a potom se vrátit přes milion highway. A my jsme zase se jako tou cestou vraceli zpátky, víš? Mm-hmm. A mohli se vrátit takým obruhem, jakoby zase na tu Kalifornii, no. Tak, asi jsme tady, ne? Tohle to bude Alamo, ne, ještě možná ne. Tady je nějaká škola. Tady je nějaké bydleníčko. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Pardon, teď jsem koukal do toho. Máme skoro 4 hodiny. Ale to je nějaká velká škola, ne? Tyvo. No, tak to může být střední. To je dost možný. Nebo... Může být sportovní střední, že jo? Tady... najdem. Jedu. Dobro. A tam jede vláčik. Tak ještě nám vláčik před cestou máme. Držte se vpravo. Tak jedeme za město akorát. No, protože tady začíná de facto Alamo. Držte se vpravo. Jsme tu. Zdraví a živí, jak to říká navigace. Mě nic neřekla. To říká snad až přitom. Když tam vždycky dojedeš. Jo. Myslíš to cestou? Ne, vždycky když dojedeš jakoby do cíle, víš? No, já vím něco z té cestě, že? No, šťastnou cestu a potom ti říká vlastně, tak jsme tu, jo, zdraví jo. A živí. Jo, no, vyloženě. Do mašinérie.
Ty 3 míle jsou nějaký natáhlý, dobře tady. To teda. Jeďte rovně. Červená. Ale mají tu Pizza House. Bych šel. A kterou? Tak já mám rád s houbičkama nebo bambulu. Bambulu. To je vejce, anglická slanina. Jo, takhle. Takže na styl takový tý slaninový vejce. Zelená. No, stůj. On tam fakt vjede. Hajzlo. To je hajzlo. Pořádně. Ty jsi měl dostat pokutu. No tak doufám, že ji dostala, hajzli. No ty vole. Já bych tu pokutu určitě dostal. No, asi tak nějak. On si tam na férovku vjede. Šmejd. Tak, nechtějně doleva. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jo, ono to je jedno, ono můžeš. Jeďte rovně. Pravo, no, to je jedno. Když tamhle se to zúžuje, takže jsem najel dobře. V Alamoze budou mít najednou 8 generátorů. To by mě zajímalo, na co to potřebuju. Asi něco tuší. Tam se jich spoustu rozbilo konečně. Po 5 letech jim nějaký někdo dovez. Tak jedem už. Tak jeď. Dáme si tady burger, hot dog, sandwichy, pizza, dinner. Nechci oběd takový. Já chci vaření nějaký. Rio Grande. No, to jsou nějaký města vítězů. Nebo tam bylo město vítězů napsáno. Alamosa? To je něco no. Tady je válečnýho ta Alamosa má, nebo historický. To jo, ale ty jsi tam projel kolem takový tý cedule a tam bylo napsáno City of Champions. Jo. Připravte se odbočit vlevo. Tady je punkt B. Odbočte vlevo. Jo, a tady je, jo, já už jim to jsem. Je ta opravná a za ní je ta firma. Připravte se odbočit vpravo. Počkej, ale já jsem z tebe zmatený. Odbočte protože... vpravo. No však jo. Je to tady. No to jo. Jo, tady jo, to HMS, protože tam na... je ještě ten Steeler, víš. Tak jsme jo, tady jo. Živý a zdravý. To je díky tomu všemu, co jsme dneska projeli, jsem objevil 1,20 map. Že? Že díky tomu, jak jsme jakoby jeli, tohle všechno, tak jsem objevil 1,21% jakoby cesty. No já jsem schválně zvědavý taky. Tak, no to vypínám, odpojuji. Aha, shledanou. No, jasně. Pomalu. Tak.
V každém případě, vážní diváci, objevili jsme si tadyhle tu fotku, teda tu máme. Druhá je tady, ale tu bych chtěl právě zjít na konci, protože většina fotek je. Jedna je tady, já si musím kouknout, tady je další, takže ono to bude jako i takhle objezd různě a jinak. A to, já si musím kouknout, kde všude se to fotí. Aby jsme to dali takhle přesně dohromady, aby jsme třeba se vrátili tudy a zase mohli pokračovat zpátky, protože tady bude nejlepší, když vyjedeme sem, tudy se vrátíme zpátky. Takže tadyhle to by měla být poslední fotka, potom bych chci fotku udělat tadyhle vlastně na té dálnici, jo, to je ten tunel toho odpočívadla. A tak dále, jo, a tady je druhá fotka, jo, to je zase u druhého tunelu. Takže já si musím kouknout, kde tady jsou a uděláme to, zkusíme to zítra dojet. V každém případě pro tuto chvíli vám děkuji, mějte se hezky a čau čau a zítra pojedeme teda druhou část fotek. Čau.